has come to our family. You remember our venerable house? Opulent and imperial, gazing proudly from its stoic perch above the moor. I lived all my years in that ancient, rumor-shadowed manor, fattened by decadence and luxury. And yet I began to tire of conventional extravagance. Singular, unsettling tales suggested the mansion itself was a gateway to some fabulous and unnameable power. With relic and ritual, I bent every effort towards the excavation and recovery of those long-buried secrets, exhausting what remained of our family fortune on swarthy workmen and sturdy shovels. At last, in the salt-soaked crags beneath the lowest foundations, we unearthed that damnable portal of antediluvian evil. Our every step unsettled the ancient earth, but we were in a realm of death and madness. In the end, I alone fled laughing and wailing through those blackened arcades of antiquity, until consciousness failed me. You remember our venerable house, opulent and imperial. It is a festering abomination. I beg you, return home, claim your birthright, and deliver our family from the ravenous, clutching shadows of the darkest dungeon. The darkest dungeon? Tak dobrý večer, vážení přátelé, jsme tu opět, já doufám, že dnes bez technických problémů. Pro ty, kteří nevědí, včera se tady nakupilo několik technických problémů. Takže já teď zkouším kameru. Vypadá to, že se hýbu, to znamená, že kamera se probrala ke svému životu. Ke svému cinematickému posmrtnému životu, včera vypadalo, že je trošku v křeči. Tak, a to není vše pochopitelně. Včera se nevedlo více věcí, zdravím Bat.cz, Mirdu, čau, zdravím všechny fanoušky hry Darkest Dungeon. Jirinko, ahoj, já doufám, že dneska to bude v pořádku, já jsem včera neměl možná ani streamovat, já jsem dneska šel velice nepříjemné záležitosti něco řešit a nejsem ten typ, co to jen tak hodí za hlavu, takže jsem byl takový lehoulince podrážděný, ale lehoulince, pozor. To já nemám říkat. Nazar lve, počkejte, já si stáhnu zvuk, já pak se strašně řvu. Ve sledovacích kanálech jsem offline, ale já se tady vidím, že jedu, takže doufám, že jedu. Ahoj Teluko. Takže já dneska se tentokrát v rychlosti řeknu, o čem je mod Pitch Black. Pojďme se na to tady podívat. Přidává spoustu možností, které tady ani autor nevypsal úplně všechny v tom úvodníku. Já vám opět pošlu odkaz na ten plátek. Jo, už je to OK, výborně. Já děkuju pochopitelně za každý postřeh, co týče technické kvality videí nebo čehokoliv. Vůbec z toho nemějte nějakou hruzu, já jsem pak jako naštvaný, ale ne na vás, pochopitelně. Mě prostě štve, že jsme v 21. století, kdy věda objevuje nové a nové věci, nové materiály, nové způsoby, jak někoho zabít, teda co to povídám. A mě to prostě štve, že tyhle ty věci nefungují, takové obyčejné věci, ty by měly fungovat už 10 let, ale herní průmysl nám neustále dokazuje, že tomu tak prostě není, že prostě člověk je nepoučitelný ve svých chybách. Tak. Tak a já tady shrnu. Ahoj, Marive, čau. Já teda shrnu, co nás tady čeká. Spoustu nepřátel, variací nepřátel. Až 750, 220 kousků nového loru, který bude svinitelný a hraje v samotné hře velice zajímavou úlohu. 85 nových léčivých ledkvarů ve 33 různých typech.
My jsme tady včera mluvili o tom, že nepřátelé mohou mít až 52 zvláštních buffů, které se zobrazují vedle jejich jména. Já do nich musím koukat, protože ty buffy nepříjemně ovlivňují to, jak ten souboj bude probíhat a je potřeba se tomu pověnovat. Tohle to už nejsou kosti, přátelé. Tohle nejsou trachto kosti. 9 nových nemocí, já tady budu mluvit pouze v číslech. Bosové i hrdinové mají úplně předělané statistiky, nebo úplně vybalancované statistiky. Tady jsem včera ještě nečetl, můžeme najít v každém dungeonu jakéhosi minibose, který neriskujeme život našich hrdinů, ale získáme za to zajímavou cenu. Různé synergy v abilitách, ale to už pochopitelně bylo předtím, ale teď to bude asi důraznější. A tisíce možných encounters, přepadení od nepřátel. My jsme byli včera setkem jednoho, kdy nás přepadl kostel, když jsme otvírali hrob. Takže to si myslím, že je ono. Jo, to je toliko, to je velice ve zkratce, co tato ten mod umí. Je těžký, je to, já to opět přirovnám, jako když X komu hrajete Long War. Tak, takže to bylo jen tak v krátkosti. No tak to je spojený, jako já to nehážu, já naopak, já říkám, že ta věda prostě jede dopředu na těch špičkách, ale tady ty služby pro nás, normální lidi, pro hráče, pro tvůrce, já nejsem žádný velký tvůrce, tady když ke mně přijde návštěvu, tyž tak mě zašlape a hodí mě z okra, jo? Ale prostě nemá cenu se nad tím, přátelé, rozčilovat, pojďme hrát, já to dneska zkusím zapnout hned na poprvé, tak. Jo, takže vypnu všechny tyhle ty DLCčka, ty já prostě nechci. Vyberu si tu střední obtížnost, nevím jestli to je dobře, ale snad ano. To je jako hrát to na jednoduchou, to kam bychom to, přátelé, přišli, že? Já to píšu dobře, pitch black, nějaká černá díra, či co to je, ne? A teď tady kliknu na toto a tady, už teď vím, že mám kliknout vpravo, máme to označené, mod nainstalován, je to stejné jako tady mod nainstalován, DLCčka neobsažená, my můžeme kliknout na úvodní tutoriálový dungeon, já doufám, že dnes mi, já to řeknu na rovinu, včera mi prostě umřel i křižák ještě, aby se to nepletlo, v těm technickým problémům, což mě ale nakonec rozesmálo. Nazdar Hambalado, tady tady všechny fanoušky Darkest Dungeon, jsme v tom opět. Já. Nech se budete bavit. Pšt. Leading only, I fear, to ever more tenebrous places. There is a sickness in the ancient pitted cobbles of the old road. Jdeme. And on its writhing path, you will face viciousness, violence, and perhaps other damnably transcendent terrors. Stát se to může, že umře zbojní. So steel yourself, and remember there can be no bravery without madness. The old road will take you to hell, but in that gaping abyss, jsem hajal odpoledne, já jsem nespal, já jsem noci už po druhé. Zase, já nevím, co s tím budu dělat, asi sám budu se pořídit nějaký prášky, nebo si nafouknu peřinu něčím, nebo nevím. Může to být, tady víte sami, že Darkest Dungeon je prostě nekompromisní a když se zaměří na nějakou vaší postavu, tak ta prostě zemře a můžete si třeba postavit na hlavu. Můžete třeba sníst nazdar žumpaline, nebo zumpaline. Pochopitelně můžete si říkat o pojmenování hrdinu, ale mám jedno upozornění. Párkrát se mi stalo v té staré sérii, že jsem někomu dal jméno. To vám mě dát rodiče, ale. A on se pak rozčílil, že umřel. Jako to na mě nehrajte tohle, ty hrdiny budou umírat. Prostě. Víte, že neustupuju. Moc dobře víte, kdo jste koukali na starou sérii, že já prostě neustupuju. Já když ten nepřítel mě prostě chce pokořit, tak prostě musí počítat s maximálním nasazením. Ten hřbitov je dost velký. Takže potom neplačte, přátelé. Dneska si to užívám upřímně, takže to bude sranda. Takže jdeme na to. Teď se nic neděje, víceméně, no tady rozkrájíme.
Je to hra, prosím vás. To. Nemůžete být trošku lení, když tam umře někdo ve hře. Já ho zkusím takhle a já ho zabiju. Já stejně hotovej už. Si dáš večer silnou kávu a pak spíš jak mimino, jo? To já ne, člověče, to já prostě to nedám občas. Tohle, to je to bude čistý průchod dneska. Stan můžu prej vybrat, říkal Teluka včera. Tak Teluko, jestli dostal nějakou nemoc, nedostal jsem, člověče. O, my tady tapisery, tu už známe, ale co pak máme tady? O, mistrův klobouk, nebo něco tak, ne, počkej, to je ne, pro klauna není. Unikátní, Minus 10% stresu, plus 5 vyhýbání, minus 10% šance předpokládám překvapení z družiny. A tady nejspíš pokud přidáme ještě nějaký předmět, tak 50% léčení stresu při kempování. Tak to je zajímavé, doufám, že to čtu správně a přece jenom říkám, budu mít tady problémy. Mezi tou angličtinou a češtinou se trošičku s tím poprat, takže když tak mě klidně opravte. Já stejně budu přejmenovat, já tyhle ty, tady jsou hodně francouzská jména a já to prostě nepřečtu. To je jako nic proti Francouzům, ale a nařízem prstíček. Nazdar Kevare! No, bude tady klasika, bude tady spoustu chyb z mé strany, já jsem s tím totožněný, protože já nejsem žádný borec na tohle. Ale, hele, ty, já jsem zabiju tohohle radši. Ještě, nejdřív. Ano, mě tady krájí nebezpečně. Nebezpečně za nula. A co tady máme za debuff? Vyhýbání, no, to není příjemné. A kdyby se mi ho podařilo omráčit, 50%, to se to nezní dobře. No tak ale, hoši, tady to začíná dobře. Začíná být lehce na čechrán. A nevím, kam si mám strčit ten mikrofon, abych věděl, ale to tady nechci na kameru ukazovat. O, tady už jenom tak na chuť dotáhnout, tak pěkně. Já bych si s dovolením také dal. Nazdar, Jarmilko cvičko, nazdar. No Jarmilky to já rád. Jak jsme říkali, kde to bylo, když jsem byl u Mr. Palzy v chatu, tak jsme komolili slovo Twitch, tak mě napadlo slovo Twitchky. Také jste nosili jako malý Twitchky. Já je nosím teď a sedí mi velice těsně tady. No, ty už toho ne. Má dvě poškození, tak se dej takhle, ano, obraňce. Tak dneska to proběhlo teda v pořádku, máme tady nějakou lahvičku novou. No, to nevím, co s tím budeme ale dělat. Vem to všechno. A tohle to sbírat nemám, že? Tam je vždycky otrava. Provokativní protekce. To bude asi nějaká česká lahvička z nějakého úřadu. Já jsem to odklik, já to nechci. Jdem pryč, tady je většinou poškození nějaké. Tak dostali jsme poměrně do surovin, dostali jsme za tyhle ty žurnály. Za tyhle ty listiny. To je zvláštní, ta kamera dneska pracuje, to je včera byl nějaký zvláštní den. Kevar píše, včera mě to DD pěkně navnadilo, to znám, když nějaký můj oblíbený streamer nebo youtuber hraje nějakou hru, tak mám hned chuť si zahrát. Hned jsem ji nainstaloval, v druhém dungeonu jsem si zapomněl vzít pochodně a ve třetím léčitele, to se stává. No. Jako s tím se člověk musí totožnit. No. Tady je spoustu věcí, které můžete řešit než před nástupem do toho dungeonu. Tak na rozdíl teda od klasické hry máme přístupné budovy, více budov než v klasické hře. To takhle odklikám, protože tuhle hru známe, víme co na co je, tady té léčení stresu, že to já tady nebudu říkat takovéhle základy. To máte znát z té dlouhé série, která je na YouTube. Máme tady teda dvě setky už, jednu unikátní, což je teda zajímavé, to jsem skoro až rád, že jsme to jeli znova. A
pochopitelně naše další cesta jde sem do dostavníků, kde si vezmeme. A já to tady budu pojmenovávat. Takže jestli máte někdo zájem a chcete pojmenovat nějakou postavu, ale pak mě nebíjte, ono ostatně, tak mě bíjte, mě to je vlastně úplně jedno. A většinou si dávám toto, ale 5000 je 5000. Bych si mohl vybírat. Ne, že bych byl nějak vybíravý, ale... Tohle asi ještě úplně nepotřebuju. Ale jo, je to asi výhoda mít možnost výběru. No a půjdeme rovnou do dalšího dungeonu. Tady nebudeme nic čekat. Máme tady dungeon, v kterém získáme jenom busty a nějaký dokonce event. Adventurous and Wait. Uvidíme, co to bude. Škoda, tady nepíšou, co to je za event, aby si člověk mohl opravdu vybrat. Že i těch městských eventů přibylo více. Já tam nebudu přijmenovat Dismase a Reynolda, ale no, oni stejně umřou. Abych měl přehled, kdyby náhodou byla možnost splnit ten achievement, který jsem nesplnil. Jeden z mála, to znamená dva došli z pásy se to jmenuje, ten achievement, že Reynold a Dismas musí dojít až teda do poslední, do nejtemnějšího dungeonu. Marive a koho teda? Buď to teda tady tu... A je to zase bude. Já vím, co to je. Morová doktorka, anebo tady Vessel, to znamená pana. To zní hrozně fun, když to je opravdu pana Vessel. To ne, to zní hrozně. Tak ale abychom nezdržovali zase. Já se teda podívám, jaké mají ještě schopnosti, to není úplně ideální. Můžeme teda už nějaké ty dovednosti? Zatím rozmýšlejte. Tyhle dva nechám, ty nechám tak, jak jsou. A taková klasika, gildička. Můžeme už otevřít. A co ty, co tam máš? Klasiku, ale ty, počkej, ty seš. Jo, no tak asi léčitelku dáme na klasiku. Můžeme potom zkoušet zase blbnout, já proti tomu nic nemám, jak jsem říkal, hřbitov je tady dost velký na to, aby jsme ho tam naplnili. Já tady nebudu soutěžit se smrtí. Tohle to je dobré, tohle jsou dobré dovednosti, jo, to nechám takhle, jak to je. Tak panu, jo, tak dobře, pak pana je Marivé. Protože tyhle ty jména francouzská, to mě děsí. Takže já to příště budu přejmenovávat, minule jsem skončil u jídel. Vůbec se toho nebudu bát. Jo, Jurinka, určitě Jurinka morovou lékařku. Jurinka už je tady v podstatě, a to nechci, aby to vyznělo zprostě, ale v podstatě inventář, tak tam musí tady být morovou lékařku. Tak. Red Hook, klasická sestava, že morová lékařka, pana, zbojník a křižák. Ten teda dneska je ve formě. A tohle teda není přímo pro klouna šaška, i když to tady má. Takže to by se možná mohli použít. Jako zase se tomu vyhýbat asi nechceme. Si pomohl. Tak. Šaška bys chtěl, jo. Šaška nerad používám. Ten býval dobrou postavou, ale když tady možná ty některé updaty úplně se přesně neprojevily. Já jsem si nevšiml. Minule se mohli použít, že? Ten finálový útok několikrát. No já vím, no. Počkej, on to tam nevezme? Vezme. Tak uvidíme. Tak. A jdeme na to. Tak, a máme tady, jo, to je ten vodní dungeon, to je ještě takový tutoriálový, takže si ho projedeme rychle. No snad rychle. Jak se máte, přátelé, jinak? Jak proběhl dnešní den?
dřeli jste do úmoru, nebo jste měli klidnější, klidnější údobí svého života. Tak a tady už máme tyhle ty jejich dovednosti, to má Quick. To znamená, kde pak tě mám? Jo, počkáte. Jo, to je to, že může utočit dvakrát, to tady je ostatně naznačené, takže... asi rozjedem útok na dva. Omráčení by nebylo na škodu, zvládneme to výborně, takže ztratí jedno kolo. Já bych ho radši zabil, protože... myslím si, že utočil poměrně rychle v tom dalším kole. Já. Tak to jsem ale nepoznal, proč se zbudil. Bylo to tam napsáno. Reanimate Rabel. Takže je to nějaká možnost pouze. Další omráčení by taky nebylo na škodu. A já myslím, že nějaká dorážečka jen tak na chuť. Ty ho asi nedorazíš, je? Co když omráčíš ho ještě taky jednou? Ne, jo? No, jo, tak jo. Ježišmarja. Chaos na druhou v práci. Dostal jsem miskou s pudinkem. nebyla asi v Anglii. Rád bych z rudíčku, jestli bude navrbovat. Já takhle určitě asi navrbujem. Ano, tohle to je to, co jsem tam říkal. To jsou ty jejich dovednosti, ty buffy. A ty je potřeba teda dát pozor, protože můžou velice nepříjemně ovlivnit hru. Jsou tady neskutečné buffy. Já jsem to včera jen tak narychlo proletěl a doufám, že jich spoustu nepotkáme. Možná až tak v pozdější fázi a to ani tam možná nechci potkat. Tyhle ty jejich výhody. Lev malomocňáka. Dobře, o malomocňáka vždycky největší zájem. Rozhodně rezervuji jednoho telukovi, jestli bude chtít. Lev pochopitelně taky. Tak tady máme prázdnou lahvičku. Snad je prázdná, ale rozhodně mi tady píšou, aby jsme to jaksi nepožívali. A možná to obsahuje nějaký extrakt a můžeme nejspíš vyrobit nějaké ty poušny. Tak, jdeme dál, jdeme. Co tady ještě získáme, tak jsou díky, kterými můžeme otvírat různé předměty nebo je používat jako lockpicky. Všichni víme, že? Co to znamená francouzský lockpick. Ale s menší efektivitou, tak nevím, jestli se zlomí, nebo něco v tom smyslu. A to byla chybná akce, ale můžeme to napravit. Proč ty vůbec? Je jasně, protože mě točí ve dvou pořád. No tak si počkáš chvilku, nebo tam přesadíme. To začíná. Ještě abyste mi ještě nepsali, zabij Teluku, protože potřebuje ho, nebo zabil lva, potřebuje ho jméno, Teluka. Tady ten zemře, 3 poškození, ten má Hexproof. Já se to budu snažit postupně zapamatovat, ale ono tady to docela jde rychle. Jo, imunní vůči debuffům je Hexproof. Tohle ten je imunní vůči všemu zjevně. Já jsem včera trošku zvýšil zvuk hry, tak doufám, že nezaniká můj sveřepý hlas. Když já mám teď pocit, že spíš řvu do toho. Ty jsi úplně k ničemu teď v tuhle chvíli, musím tě posunout. Já schválně používám to stanování, to omračování, protože minule se to vůbec nedařilo v té samotné hře. A začíná se mít obavy, že 20% je 80%, co se týče obrany. Jo, tady ten Hexproof, jasně, víme, to jsme teďka zjistili. Vezmeme si stránku, tohle myslím léčí. Výborně, tak si to pamatuju dobře. A jdeme dál, máme porazit všechny nepřátelé v místnostech. Z pondělka na útorek jsem si dal 40 hodin, no to je super teda. Jasně, klasický tutoriál ještě.
Dneska pojedeme asi díl trošku, abych vám vynahradil ten včerejšek. Tohle už jste v podstatě včera viděli, když trošičku jinak, máme cetku navíc. Tak, ale tady nevím co. Tady jsme říkali bylinky včera, což bylo určitě dobře, asi pamatuju, že to byly bylinky, myslím. Ale ani se mi to nechce otevírat. Tady byly nějaké změny, já to radši nechám být. A to taky asi není správný postup. No, vidíme. Dneska je všechno perfektně slyšet, tak zaplať pánbu za to. Takže tohleto opravdu nikomu to nepřeju, tohleto je prostě nejhorší pocit, když se připravujete. Já jsem takový ten člověk, který má i trému před tím, jako bych to v životě nedělal, a pak se to všechno sesype, není to příjemný ho nic. Tak tady už vidím, že je kvikík a tohle má resistent, což teda ale neznamená úplnou rezistenci, ale zvýšenou. Tady to dokonce máme úplně krásně vyobrazené. Vidíte, že tohle ten stejný voják má 25% omráčení, 10 sněti, 300% krvácení, což je samozřejmé, je to kostlivec, debuffy 15 a 20 pohyb, ale tohle má 50, 35, 40 a 45, což pochopitelně zase dělá tady z Jurinky na chvilku. Ale jo, pustíme mu to tam. Bezmocnou modovou lékařku bych se nebal téměř říct. Kritický za tři pěkně, holka, no to je nádhera. Takže ho zbavíme jednoho tahu, ale tyhle jsou pochopitelně nebezpečnější. Dobrý, zdenou si dobrý večer všem pochopitelně. Já zdravím všechny fanoušky Darkest Dungeon. Já doufám, že ta hra není mrtvá, že vás ta volba potěšila. Iratus bohužel jen tak nebude. A co na to říct? Nic. Přátelé, co bych na to měl říct? Tak ještě si sekne, ale za 4 to zvládneme. No, původně to mělo být postavené takhle. Já jsem to dal, tradičně jsem zvyklý dělat morovou lékařku úplně dozadu, ale takhle to má být postavené. Pardon, já mám škytovku. Já jsem si dal bublinkové pití tady. Bublinkaté. Pochopitelně velice drahý sekt. No to je... A zatím jsme naléčili. A já myslím, že takhle můžeme brzit. Tady zjevně ty mrtvoly se teda probouzejí zcela náhodně. Já myslím, že jsou nějak označené, abych si na ně dal pozor. No, my jsme dostali ten nožík a právě s ním lze tedy otvírat, že vypadá jako zbraň, ale aktuálně se dá použít jako nářadí. Je to ten správné, je to to správné nářadí, když chceš něco otevřít, anebo tady by si bylo jo, výjmutí několika stránek z těch informativních knížek. Ale to je zajímavý. A nebo lokalizovat skryté truhly poklady? Jak bych to udělal? Tak Kevar koukám se zahleděl do Vestl a zjistil, že je to podle římské bohyně Vesta, kde se panenské kněžky starali o věčný oheň. A zajímavé, děkuji za info. Do Gwentu, že se zapto, tak kartičky, kartičky, že? Já vám to říkal. Nechte ty kartičky být, ale ne. Vy si nedáte říct. Já taky ne. Jinak Teluko, ty se nám tady klidně pochlup. Jaké jsi dosáhl obtížnosti ve Slayer Spire? Za Ironcladu. Ten jede jak blázen, Teluka. To je zvíře. Já bych na to neměl nervy asi. Já jsem minule hrál asi 15 her. Chodí mi tak špatné karty, že jsem ale ukousl kabel od gamepadu.
češtině to nemám, protože mod není v češtině a padá hra, když tam necháte češtinu. Cel logicky. Nebo logické to úplně není, mohlo by tam být mix češtiny a angličtiny, ale není tomu tak, ta hra prostě spadne a odmítá spolupracovat. Když popravdě musím se přiznat, že jsem ani po češtině nepátral, ale já jsem si prostě vytáhl veškeré odkazy na Pitch Black. Počkejte, Pitch Black tady ve workshopu a žádný odkaz na překlady tam nebyl, takže předpokládám, že není. Teď si zjistím, že tak to bylo velice trapné. To je nějaký film, jo, Černočerná tma, aha. Mhm, tak to známe, že? S tím, jak se jmenuje, Van Benzín, nebo jak se jmenuje ten herec? Tak tady máme 4 lišáky. To je taková klasická sestavička. Ok, já nevím, třeba... Bych mohl možná léčit radši, že tady se začnou rozdávat tvrdé rány. No, to si myslím, že je dobré. Dobře, nic, už to začíná. Zatím to šlo docela dobře, ale... Nechválme rána, že? Před čímkoliv. No jo, tyhle ty kluci s tím mečem umějí dát pěknou šlehu. Veď Jurinko, Jurinka už má pod žebrem velkou modřinu. A tak ji musíme... Mhm, výborně, tak to je, takhle to je správné. Takhle to máme my mazlíčci rádi. No. To hra stejně udělala schválně, aby mi mohla ukázat tutoriál. Strašně moc díky. Tak, a jest... Ano, výborně! Já to říkal. Tady se nedalo nic dělat, přátelé. Nedalo se tady nic dělat, Jurinko. Nesmíš se na mě opravdu zlobit, ale takový je život v Darkest Dungeon. Viděli jste, 3 nepřátelé zaútočili na Jurinku. Vlastně 3? 3 nebo 4? Jo, tak jste se... Ale mají to poškození, to je super. No, že bych z toho měl radost, to nemám, jsem se tady smál velice, velice šíleně. Počkejte, to ještě bude šílenství. Ale přijít o morovou lékařku není zrovna úplně ideální na začátku. A hrobník už startuje lopatu, přesně tak. Víte, jak to bylo řečeno, živý musí zemřít. To se nenechá nic dělat. A seš první vlastně, takže to je v podstatě výhoda. Jo, tak tady už je takové rozloučení, poplácání po rameni. Tak rozdělíme si, co je naše a můžeme teda... Počkej, a nepůjdeme ještě dál? Radši ne už. Já bych nerad potkal toho minibosen, nevím, co to bude za divočáka. Přátelé, ano, zkuste si ve všem najít i v něčem negativním, vždycky něco pozitivního. Ono to nejde po každé, ale docela to funguje. No, máme tady první level u Marif, Dismaze a Reolnoida. Jurinka bohužel tady zemřela, tam to bylo naprosto nekompromisní, masivní útoky od všech kostlivců. Výbava stojí o 100% méně, tak to je docela fajn, takže se můžeme nabalit na tu misi jako blázni. Ale máme tady prvního lva. A máme tady šaška, do toho šaška, připomeňte se mi. Takže tady bodejť lev. Si to stačí takhle. A my tady, ale pozor, tohle to je v podstatě hlavní postava téhle hry, největší trolář a největší smíšek, větší než Šašek,
a to je pochopitelné. Já si tady upravím mikrofon, doufám, že vás to nebude moc rušit. Nazdar Kapaldosi, nazdar. Okultista, oblíbená moje postava. Divočák, lišák. A dože to tady byl. Žumpalín. Takže. Šešek Žumpalín. Teď nevím, jestli sad... Jo. Sad mi to že vezme. A máme tady Middletown, ne? Chce někdo toho okultistu? Já sám sebe teda nebudu. Já bych měl tendenci sám sebe třeba nějak chránit, nebo naopak se vystavovat svojí masnou chlupatou hru. Jo, monitorujte Salutan. Tou cestou dál jsem šel, den na zemi jsem... Karkája Krylů. Minule jsem si ho pustil. Já jsem si uvědomil, jak to jeho album, to bylo druhé? První exilové Maškary, jak je v něm pláč, smutek, to je neskutečný. Tak a Mirdo, jak tě mám pojmenovat? Nazdar profesore Orfaniku. Zdenou se mám dát, tak Zdenou se, jo. Ale nebojte se, já si myslím, že se jako hodně vystřídáte. Já myslím, že Judice by se mohli nechat, tu morovou lékařku, protože je to jaksi žena, že? A těch žen tady moc na kanále nemáme, i když já nevím, co se skrývá pod těmi vašimi niky. Třeba jsem zde obklopen ženami a vůbec o tom nevím. Želve třeba, ne Kevar, Kevar asi nebude žena podle jeho mohutného hlasu. No, a jdeme dál. A teď už to teda bude velice zajímavé, protože máme už pochopitelně... Čili to je co tohleto, no? To je wheel, to je nějaký les, ne? Nebo něco takového. Oni ty české překlady, tohleto... A tady byly ty prasata, že? Něco bylo králičí nora, což... Tohleto jsou myslím kotce, ne? Tohle jsou kotce. A bylo to v překladu králičí nora. A tohle je zátoka, že? Kou. A ani nechci vědět, co to bylo. Tak, já... Takhle, máme nechat... Nemáme žádný stres? Vezeme nováčky na výpravu, ale počkej, tak tady budou nějaké úpravy. Tady zde nouste jasný. Žumpalíne, co ty? Ty Žumpalína. To by taky něco upravíme. A půjdeme teda sem. Jo, já myslím, že Wild je určitý druh lesa. Takový ten les. A nebo vzkříšení. Tady myslím si, že je docela časté. Myslím, já jsem na to tenkrát koukal, myslím, že to je takový druh lesa, který roste v bažiném podrostu. Nebo na bažině. A teď je to kolem ta mlha, takové ty nesmysly, že? Co obyčejně my tady nepotkáváme. Žumpalína, tak. Teda Žumpalíne, tak pojď. Ty jsi hodně v pohybu, viď? Ale já na to kašlu, na ten tvůj pohyb. Já ti dám toto. Nechám ti ten buffík. A nechám ti i to sléčení stresu. Lev. Ještě lvíčka sem dáme. Sakra, proč jsem sem les, když jsem to chtěl tady. Některá úplně jednoduchá slova mi vypadávají v angličtině. Úplně mám z toho nechuť. Jo, obdržení, jasně. No. Ach jo, ta hlava, ty. Učte se ty jazyky, když jste mladí a pružní. A ne jako já, když už mi táhne skoro na 160. Tohle to je mod Pitch Black. Poměrně známý mod. Já jsem se mu roky vyhýbal. Nebo roky, no. Já jsem hlavně dohrál tu hlavní sérii a pak teprve jsem se něčemu vyhýbal.
Ale, čekaj, tohle to je co? Clear all corpses, tohle to je úžasný, ale to musíme používat. Tak já si nechám toto a toto, budeš na první nebo na druhé pozici, no a pak tam někoho šoupnem. Takže, žumpalínku sem, je to tak? Ne, se nemůžeš. Tak tobě ještě koupíme toto. Tak a mělo by to být, lev půjde sem. Tobě dáme místo kudly, toto budeš takový debuffer buffer, ty budeš buffer a útok krvácením. Tady standardní tank, který má ale nízkou přesnost. A dáme tam Dismase ještě, Dismas bude hodně riskovat nebo léčení, ale... No, zkusíme takovou netradiční skupinku. Jo, košík na odpadnuvší místa, no. To musí být zajímavá nemoc. Teď jsem koukal na dokument o té droze, jak se tomu říká, krokodýl? V tom Rusku, jak se to rozmáhá, nebo já nevím, jestli to už je za Zenitem, já vždycky se dívám se zpožděním 20 let na tyhle dokumenty. To vypadá zajímavě. A tak do. No. Nebudu to komentovat. Tak. Přátelé, jdeme na to. Já tady nebudu. Počká, jdeme na to. To je jaká? Short, ale zajímají mě setky. Tady je event. To už tady byl, tady byli v minule, že? Víte, tak tam nechceme jít, tam je krvácení, takže chceme jít sem. A asi toto, tahle cetka je ale... A jo, ta by se mohla eventuálně hodit. Ta není zas tak, ten debuff není tak hrozný. Má menší rezistenci proti omráčení, ale přidá nám poškození proti útokům zblízka, tak jdeme na to. A my bychom měli mít zdarma všechno teďka. Nemýlím-li se, já neslyším klasické cvakání. Co, proč je tady ten modrý? Trošku děsí, upřímně. Tohle jsme tam minule taky našli, to by mělo svítit v místech, kde ostatní světla zhasnou. Takže... Já to vezmu všechno, já to vezmu taky, aby jsme se trošku pobavili. A toto nepít, jo. No vidíme, no. Takže jsem vzal, co šlo. Lopata už se nevejde a jdeme. A tady ty cetky, to asi není potřeba, tak jdeme na to. Tak přátelé, je to tady další dungeon. A zatím se relativně daří pro Miňurinko, ale tam proti tomu opravdu nešlo nic dělat. Horší to bude, až proti tomu bude co dělat a já to prostě, aha, to je, jo, 80% místností. Tak začneme třeba tady dole, jen tak na chuť, třeba tady potkáme i toho divočáka. A já si, počkej, tady jsme, byly tady obvazy, ne, obvazy. Ne. Byly. No, tak jsem si vyhodil obvazy. A vyhodí mi tohle. No teď nám to léčí dokonce stres, já jsem si, vidíš, abych si měl počíst možná, jestli tam nějaké změny. Counterblind spojíme toxiny, aha. A tohle to je klasika. A tohle to je opravdu ničení debuffu, takže tam ta jediná lahvička je jiná. A já jsem je trafinovaně použil. Deodorant asi nebude fungovat na vzkalející setkání. No. Hej, tady máme nějaké, ano. O, výborně, lev odolal.
A žumpalínko. Tak hele, co tady máme za speciálky? Aha, Inspiration, něco takového. A už to tady zrovna mám. Jo, to je přesně ono. Ona má abilitu, která zvyšuje nebo dává buff celému týmu, což je toto. Takže okamžitě zabít tuhle ošklivou zlí. Jo, tak dobře, no. Tak já se napiju zatím. Já strašně umřu, já to vím, ale... Oni mají pochopitelně kolik. Protekce 50. Tady by nám teď Jurinka hodně pomohla. Teď Jurinka by tady udělala největší práci. Ale bohužel... Proč jsem udělal tohle? Klasická školácká chyba. Jsem mě přehodil dovednosti, ale to já rád. Tak, vyhnutí se, to je skvělý. Teď by to chtělo ještě jedno. Žádné označování, děkuju. Tak. Já budu pokračovat ve své bohulibé práci. Devastating blow, ale tohle musí padnout, protože inspiruje všechny ostatní. Musím dělat, to zle nehneš ani náhodou. Viděla jsi ho někdy v chatu. Nikdo nehne. Možná bychom mohli nějaký debuffíček, ale bych ji potřeboval zabít co nejdřív. Dva kritický plus 3 speed. Čtyři až sedm. Ježiši Kriste. Já se vždycky tak dlouho rozhoduju a pak je to vyhnutí se. Máme podporu ze záhrobí. Hoši, teď je to špatně, ale... Já jsem si odvykl na to, že tahle hra je prostě tak zákeřná a dokáže vás tu správnou chvíli bodnout dozad. Takže jen to do nás. První souboj. Já jsem úplně v klidu. Tref se. Oba. A proč to, já myslím, ten buff zmizí. Zmizel, výbory. Už jsem chtěl plakat zase. Já pořád pláču, já nevím, jak to dělám. Jurinka dává přednost názvu druhý břeh a brzo přeplave zpět, výborně. Já taky dávám přednost názvu druhý břeh, ale pak si vždycky představím Niagáru a vůbec se mi nechce na druhou stranu, ne, upřímně. Začneme léčit neduhy. Možná by se mohli ale vyléčit i... Wow! Mohli bysme zase co? Co říkáte, čete? Že bysme zase udělali takovéto hádání, jestli tady pan kolega Zdenous, jestli nám bude léčit tak, jak... Všichni to známe, ne? Jak jsme to dělali? To znamená, že při příštím léčení můžeme zadat, za kolik vyléčí, a pokud bude krvácení, tak jenom káčko za tu číslici, a když nebude krvácení, tak... Tam nemusíte psát nic, aby se to měli lehčí pochopitelně. Já nevím, já si budu pomaličku léčit. Když tady ty útoky můžou být hodně masivní. Za pět. Počkejte, ještě to nepište, ale teď jsem ho teda vyléčil, protože jsem myslel na to, co udělá ta mrtvola, že ji musím zabít co nejdřív. Nepište ještě. Já pak řeknu. Já to odstartuju vždycky. To nebudem psát pokaždý, protože jsme se zbláznili z toho. 6-3. Tak ale, abyste neřekli, že jsem to... Že jsem to neodstartoval správně. Jo, to já krvácím, ano, mám sněť od rána do večera, nic jiného nemám. A ještě budu léčit. Budeme léčit ještě stres. A... Tak a teď, přátelé, teď se připravte. Zdenous bude léčit. Hahaha.
Takže, přátelé, můžete psát. Ano, výborně, už se to rozjelo, já chvilku počkám, já stojím zatím dám lahodný nápoj. Výborně, všichni pochopili, všichni už to znají. Dobrý večer, nazvám, Filip přišel akorát. Filipe, zrovna před chvíličkou jsme tady pojmenovávali tvoji oblíbenou postavu a ty jako vždycky pochopitelně dáváš nula bodů a krvácení. Tak já ještě malinkou chvíličku počkám. A máme tady diváků dost, tak se to krásně může rozjet. Já tady všechny vítám, pochopitelně vítám vás u hry Darkest Dungeon, ale tentokrát s modem Pitch Black, který vypadá velice masivně. A začínáme pěkně zatápět, Jurinka bohužel zemřela už. Morová lékařka, což je velice poplatná postava v této hře, jedna z mých nejoblíbenějších. Tak já myslím, že to rozjedu, takže ukončuji. A tady Lev říkal, že by rád chtěl vyléčit za 7, ale skrvácení. Kdo byl nejblíž? Ahoj Muehe, Muehe se ještě přidal, ale... No, mám tady Žumpalína 6 krvácení, ale mám tady Mariva 7 bez krvácení, ale to krvácení tam asi má svoji hodnotu. Jo, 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 jasně, Žumpalína, takže gratulace. Můžeme to třeba dát někdy o nějakou hru a tam ještě nějaké hry, které bych asi vám klidně mohl klidně poslat potom. Mám tam třeba... Ne, to nebudem řešit. Já nevím, co tam mám. Tak do příště se můžu připravit, že to dáme o hru. Ježiš, ale teď tady bude hodně věcí, že jo? Co léčí tohle? Icing elixir, je to nějaká dovednost. You were able to see pores and the decaying skin and the luck of flesh. Aha, tady to vypadá, že když někdo krvácí, že to potom nejde zastavit. To zní dobře. Ale já mám věcí, že nevím, co s nima. No, to je horší scénář být ani nemoh. 3x3 je 9, to zní hrozně. To zní hrozně, to je prostě matematika, to tak prostě zní hrozně. A tohle musíme nějaký vyzkoušet. Zelenou rýmu. Jo, že budu schopný vidět jejich pory pod jejich kůží. Jasně, jasně, to bude nějaké zaměřování. Si určitě asi vezmem. Jo, jo, na dvě kola má ještě, jasně, jasně, léčení stresu. Ajej. Ajej. Aktualizace grafiky, to zas bude, to zas bude. Nic nebude fungovat. Tak jo, tak jdeme, to byla první místnost, já jsem zrychtovaný, jak bych šel z bálu. Jo, jo, pozor, no to lev. Lev, hele, lev, znáte lva. On prostě jen tak leží pod tou palmou, pod nějakým tím akátovníkem a vypadá neškodně, ale když se k němu přiblížíte, tak vám jednu majzem. Mě dal takovou šlehu, že se nevěděl, čí jsem. Ale to jsme hráli klasický Darkest Dungeon, je to ještě horší. Všimli jsme si vůbec nějakého nového třeba pozadí? Jestli tam třeba autor přidal nějaké to pozadíško, asi ne, nejspíš ne. No, obraz asi vyhodím, vzal jsem si až moc věcí. Ale podívej, tady šáša. Počkat, toto musím udělat taky, já jsem jí nedal pochopitelně. Ty dovednosti, toto, ano, ale tohle to jí nedám. To je nevyvážené, to je velice špatné, ale můžu to udělat tak, kdyby náhodou jsme ji přesunuli. A tady lišák. Tohle to je boží, ale že máme ty lahvičky. Já v tom čmuchám trošičku nějaký průšvih, ale uvidí. Pas? Já jsem ji neviděl, no. Tak zase o ten život přijdeme. Jasně, dobře, děkuju moc. Děkuju, hro, děkuju ti. Já se držím za pozadím Panny.
Ajaj, lišáky, tohle jsem nechtěl pochopit, ani že bych vyhazoval jídlo. Můžeme se vyhajat, možná by to nebylo na škodu, protože 80%... Kdo to tady spočítá rychle? Kolik tady mám místností? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13? To je kolik? 3 místnosti cca, 2 místnosti nemusíme projít, 3. To jsme v podstatě v polovině téměř už. O, nech toho ty s tou pastí tady. Nejsme myši, abys tady házel past jednu za druhou. Se mi to tady... Co tady machruje, že? Když zatím ještě k ničemu ne... Vidíte se, já jsem tě léčil a teď. Nedáš si ještě jeden lektváreček na chuť? Dáme si hamupapu, tuhle tu místnost a pak bychom se mohli vyspat. Malem jsem řekl vyspát. To bych se vám člověče taky mohl pěkně vyspát. Ještě není nic, tak ještě jednu, pojď. Tady by mohl být ten boss, ne? Už nějaký ten my... Trachto, já mám pocit, že ty jsi to předpověděl. To tady je velice nebezpečný z týče útoku. Takže poškození určitě. A tak co tady máme? Já jsem to ale nechtěl, aby tady byli. Dáme si buffíček. Teď by mohla umřít pana. To by bylo strašně fajn. Hair Games, to je nějaké vývojářské studio. A je. Můžu já třeba použít ten lektvar? Můžu! Co si ho měl nechat, blbec? Tak, ty naškrávní oba dva. Výborně. A mají docela dost života teda. Tohle mi nedělej! Nedělej mi to, šášo! Nazdar odkete, ahoj, zdraví všechny, pochopíte. Ano, zpětná vazba tady funguje výborně. A dokonce máme ostatní hrdinové stres plus 3. No, není zrovna moc efektní, no co se nedá nic dělat. Teda efektivní, já si pletu efektní a efektivní a pak sedím, že nemůžu se na práci někde. Ne, že nemáš velkou rychlost, nemá. Plakat. Že bych si dal tohle. Tak přátelé, můžete si zase, jestli chcete, tak si můžete zase možná naposledy, protože proto to dávám znova takhle brzo. Pojďte si tipnout, jak sám sobě zde nous pomůže z tohohle problému. Co tady bliká, jsou semafory, ne? Pojďte to zkusit. Jo, zamontovali odposlech zase. 22 kritický, to by bylo pěkné.
A když vidím okeánosy, prosím tě, nesmíš se zlobit, ale když vidím ten tvůj nej, tak si vždycky svolu na okna a že bych je měl umít, ale vždycky se jen vzpomenu, pak zase na to zapomenu. Tak já si už vystartuju, nebo ještě někdo se přidá, ať zase nezdržujeme ostatní diváky, kteří si pomaličku míchají kávu a nebaví je koukat na to, že tady lítají čísla a káčka. Docela by ho zabil, má místo na 16. Tak jo, helejte, když se to nepovede a dostane ještě krvácení, tak je mrkev, je vám to jasný. Takže já vyrážím, takže teď. Kritický za 6, wow. A dostal, a dal si krvácení. To je... A ještě se, a teďka to dám bez hlasování, protože jsme se z toho zbláznili. Tak krvácení naštěstí ne. A dopočkejte, já teďka jsem to zapomněl, kdo byl nejblíž. Profesor Orfanek, že? Jestli se nepletu. Když už tady Okeanos to přežil, tak ho trošičku polečíme, ale jenom 5 bodů, to je nějak málo, ne? Podezřelo. Už ho zabijte tohohle toho, ona jestli ho vylečí, tak já budu plakat. Ne, nebudu. Bylo to jenom debuff, že se nemůžem léčit. Počkejte, já chci útok na jednoho, tak. To je výborně. Já mám taky takovou, a vy to víte, vy to moc dobře víte, já mám takovou občas takový chutě, že jakože ty, jak ty hrdiny trápím malinko. Oh. Dostali jsme nějaké šardy. To je co ceného, že? Že speciální odměna. Tady by se měli dostat jídlo snad. Se nepletu. Zabilinky, ne? Výborně. A to už by teďka možná stálo, ne? Za to si, a možná by to stálo se možná i vrátit. Já se možná vrátím, aby spíme se. Nešlapejte si na paty. Nevím, jestli mám ale, jestli mám přátelé ochranu proti přepadení. A tady si myslím, že by to mohlo být docela zásadní. Nemám. No mám, ale zvýšíme si stres. No, tak. Nevím, co nás čeká při stolování. Při táboření. No, tak to je dobrý. Ty nemáš, víš, Čášo? Ne. Já bych rozhodně dal přesnost Levovi. Ještě jednou. Tady moc celký výběr není, no. Ty tvé písničky, hele. No a máme to, no. Nebylo to zrovna ideální, ale co se dá dělat? In Radiance may we find victory. Já vím, že byste chtěli zkusit, jestli nás přepadnou nebo ne, ale to si necháme na jindy. Speedy lama. Se nám ty lamy nějak rozmnožují. Tak já zdravím Speedy lamu, děkuji za follow, užívej si rozhodně streamy a tak dále a tak dále. Vovi, děkuji za připomenutí toho módu, díky moc. Máme tady minilamičku, to jsem chtěl říct, a teď tady máme speedlamičku. Já vám dám Okenua dinosaura. A co je to, nějaký bůh, nebo co to je? Okeanos podiovi ze všech bůh nejdůstojnější, jo, pozor na to. Co to tady je? Nic, nešahaj na to. Počkej, resist. Já jsem se ani nepodělal, jaké mají.
Já jsem to nikdy neřešil, to moc dobře víte. Ale otázka, jestli nám tady přijdou nějaké tyhle ty nové perky. Ono to asi nemá cenu v té hře samotné, to znamená bez módu. Tohle to je nějaká halloweenská hla, jsem se to ještě neviděl. To nějak řešit výrazně. Stojí to strašně moc peněz. A vy, co to hrajete jenom pro sebe, tak vůbec neřešte. Hrdina hodně stresu, špatné perky, vyhodit. Pokud jsou na první a druhé úrovni, nemá cenu to řešit vůbec. Rozhodně tenhle ten mod vypadá velice zajímavě a je poměrně známý teda. Aspoň vím, že ho hrál Bake. Myslím, jestli ho nehrál i Vast, který taky hraje docela odvážně. Vystrašený, bojácný. No to bude radost, no. No, tady máme tu sklíčenost a povznesenost. Nic, většinou už tam je ta truhla taky nějaký souboj, ale my jsme úplně někde jinde. Klíč, mám zkusit ten meč? Meč, nebudu to zkoušet. Váš nožík se zlomil, vyvalilo to 3 kostlivce. Glittering gold trinkets and baubles. 250 zlatých jenom. Jo, jinak je tady pochopitelně předělaná ekonomika ve hře, takže je měla by být vybalancovaná. Takže já doufám, že ano. A ti dám tohle. Chceš tohle? Já si vezmu za 250 toto. Sice nevím, já jsem vlastně dělal vlastně všechno vybavení zdarma. No, tak tohle je karma ovšem. A tohle to je karma, jsou překvapeni. A máme nějaké dovednosti. Horrific. Kriste, pane. Útok přidává přídavný stres. Tak to jo. Tak to bych docela rád, kdybys umřel co nejdřív. No ty zase neumírej, ale. 10. Možná měl dát útok na jednoho a na tohohle toho. No, mám kraj strašně dlouho. Tady se, tentokrát jsme se stresu vůbec nevyhnuli. Jo, dokonce, jo takhle, při poškození. Ale tady se není napsáno přímo. Je to tady napsáno, je. A myslím, že jeho útok přidává stres. Ne, tak naopak, my než ho zautočíme, tak my získáme stres, to je boží, to já rád. Pak ještě ne. Ale tady je, hele. 4 stresy. Ty ho radši ne, ty na něj koukej. Šašek se ubrnká, já to nechám asi dojít. Se snad vyléčí, ne? Ale to stalo strašně peněz, co? No naštěstí jsme neplatili za ty naše suroviny, ty naše lopaty a tak dále. Vybavení. Najdeme si nějaké krásné české, československé slovo. Ne, 3 body, jasně, to tak bývá. Že tvrdá je chleba skýva a umři už. Musíme si jí mrško přitáhnout, no výborně, a tohle má ještě rezistant, ale to už snad nějak zvládneme, no. Beznaděj. Tak zachráníme aspoň někoho, tady lva. Vyšlo by to spíše co pozitivního, jaká je tam pravděpodobnost, 1:9, možná ještě horší, že získáte povznesenost. Impressive! To mám rád, tohle slovíčko. It's absolutely impressive!
Já děkuju za výbornou diváckou podporu, 30 diváků, tak já... A jsem o to víc, ale já jsem to říkal na začátku, že tady... Darkest Dungeon není mrtvý, je tady s námi a... Já jsem ho pouze laskavě přehlížel. Podívejte se, ta pana přijde do města úplně vyfešákovaná. Tohle po třech bodech, to je peklo. Jurinko, kde jsi? Teď bys to tady vyřešila, úplně bez problémů. Vlastně tady mám, o tom jsem hovořil. Hrál ho. Hrál ten mod, ano, my jsme o tom možná hovořili. Nebo nehovořili jsme o tom. 60 očí na mě kouká. Wow. To těžko zvládám. Takže ještě předpokládám minimálně jednu místnost. A já mám pocit, že jsme vůbec nekempovali. Já mám pocit, že jsme nejspíš tak. A já, ač strašně rád, vždycky tak jako machruji, že to projdu celé, tak dneska už končíme. Minibose jsme si dali. Tohle jsme ani nepoužili. Tohle to jsme měli vyzkoušet, ale to bude spíš nějaké, nebo označování nepřítele. Což by bylo fajn, že jo, kdybychom to na ně mohli hodit. A nedostáváme skoro žádné ty perky. No děkuju, že ano, řekl jsem to řekl, tak se to hned objevilo. Kostel, ne počkej, toto je transept, to je nějaká krypta, nebo či co to je. Ale stojí o 50 méně, tak což je docela fajn, to je kde, počkej, tady je kostel. Jo, děkuju. To je dobrá zpráva, ano, děkuju moc, díky. Ano. Rád jsem, já jsem rád zajdu. Ale když tady není tady ten divočák. Tak, máme tady nějaký trinčíky, tady jsme nedostali nic, že jo. Takže jsem, jo, dostali jsme tady pro Dismase. Takže já jsem vlastně získal co? Prd. No. To je moje oblíbená postava. Hunter. A antikvariantka, to nevím, jestli tady je zrovna úplně ideální. Přemýšlím, jestli jí mám dát jméno Lexiona. To vždycky Lexa měl, tak... Jo, on tady je! Lexono, dobrý večer. No hele, pojď, dáme Lexionku zase. Co na to říkáš? Pojď. Lexion, že jsi měl jméno Lexiona, viď? Nemýlím se. A musíme tam pojmenovat toho Huntera, takže jestli někdo se cítí na to, že dá v šanc svůj život pod mým vedením, tak asi dlouho nebude žít. Jinak napiš divákům, Lexo. Jsem slyšel, že plánuješ kameru facecam, je to pravda? Kdy se můžou diváci těšit, třeba že tě uvidí přímo z oka do oka? A tohle dám. A jestli teda chce někdo toho Huntera, tak napište. Já se tady zatím obdělám ty věci kolem. Budeme bez léčitelky v příštím kole. Jsem to možná mohl lepšit, ne? To jsem mohl. Rozhodně ještě můžu. Madness. With enough ale, maybe they can be inured against the horrors. Mám úplně bez léčení. To jsme už nic neudělám a Žumpalína ještě dáme léčit a ten půjde někam, jo, ten půjde sem. No, dejme tomu. Normálně bych je vyhodil, abych je tady nedržel takhle. No tady, už to tady slyšíme v sobotu, přátelé, to vypadá na streamendo s webkou.
Já se sám těším, když my už jsme se spatřili, že? Naše luzné tváře. Muehe se hlásí k Hunterovi. Takže určitě. A Ves taky koupí webku, no tak taky tě konečně uvidíme. Tebe jsem ještě neviděl, chlapče rozmila. Nebo mám ti říkat vůbec chlapče, abys mě nedal to? Pohlazení otcovské. Ne, to ne. My jsme od pár roku od sebe. Tak, přátelé, takže pokračujeme dál, nebo už spíte? Ne, pokračujeme dál, nemůžu opustit tolik diváků. No ale nevím, s kým vyrazíme. Byly se nám tady další postavy. Postavy taky, ale... ta Lexio na co? Mně tady strašně chybí. Juriko, mi tady strašně chybí. Bypass stealth. Já budu muset jít sem, sice nerad, protože tohle tu cetku už máme, jestli se nepletu, ale se nedá nic dělat, no. Jdeme do svítání. Neblázněte. Tak hele, jdeme na to. Máme 21 tisíc a sakra. A ty, no. Tohle bych si možná mohl otevřít. Tenhle ten buffík sama pro sebe, protože antikvariantka by se měla bránit. Asi takto. Mně přijde, že začátek je snad možná i lehčí. Nechci to zakřiknout, jo, ale myslím si, co se týče otevírání těch nových dovedností a td. Jdeme zase do ruin. Protože chci nazbírat nějaký loot. Co si ale vezem? 400 stojí léčení, no to je bomba. Počka, tam, nebo tam psal short, takže krátká je tady jako dlouhá, nebo jako střední. Wow. Počkej, já nemám 200 milionů na účtě. Jsem se rozdováděl, já. Jen tak jednu kudlu na chuť, to chci zkusit. Tady mám hrozně jedině krvácení a toto. To léčení bychom potřebovali, ale 400. To je něco pro mě, tahle hra. Lexiona nesmí zemřít, přesně tak. Blbneti net, a sakr. Samé technické problémy, tady to vidíte sami. Že je to všude. Tak jo, určitě měj se, čau. Čau, Lexo. Ještě to máme vlastně léčení, viď? Ukáž. To máš pravdu, to bych mohl. Tak počkejte, ještě doufám, že mě to... Asi mi to zruší, ne, ten výběr. Tak ho tam dáme znovu, no. Já jsem si říkal, že má ještě léčení. A to je tady to. A i to taky nastavím hlavně. Tak. Teď to vezmu šupem, takže toto...
jídlo vždycky asi... Řekl jsem toto, to mě moc nezachrání, ale budiš. Toto, toto... Klíč? Dal jsem klíč? Ježiš, to bude propadák. Jo, i taky jsou upravené, to je pravda, ano, taky jsem si toho všiml. Mejdlo budeme. Budeme teď dělat mídlo na hřbitově. Tak jako jo, no se dělá mídlo, ne? Třeba nějak z mrtvol nebo z čeho se dělá. Trachtová smrt. Ajej, tady si někdo hraje. Takže já vítám followera, který naprosto zešílel a dal si do svého niku Trachtová smrt. Takže vítám tě. A užij si streamy a tak dále. A jsem rád, že mi přeješ samé pěkné věci. Já doufám, že umře maximálně nějaká z postav, že já neumřu. Ale hele, nevíte nikdy, že? Tam nebyly lopaty na jim, nebo jsem se je prostě nevzal v té rychlosti, jo, vezem to rychle. Tak jo, no já to vezmu rychle, mě to jedno. Doufám, že to bude nejvíc překážek v životě, na světě. jo, to já rád. No jo, no, tak jdeme na druhou stranu, tři můžu vynechat. Nech Maiden, nech tyhle skupiny, prosím tě, lepší je Acept než Maiden, mě nikdo nevysvětlí. Jestli tam ty lopaty byly, jakože určitě tam byly, tak já jsem teda jelimán. Hlavně, když mi říkali všichni, nechvátej Trachto, nechvátej, kam se ženeš? Tak jsem se nakonec oženil, jak to dopadlo. Pak jsem řekl u soudu akorát. Kousek lesa mám. A paní soudkyně mi řekla. A vy víte, co mi řekla, ne? Tak, ale tady pavoučky, ty já rád. No, ne, no rád, nemám je rád. Máte někdo nějakou special resist? To dobrý, to je v pohodě. Snad teda. Jdeme to. Ani dopsat to nestihl, viď? Počkat, tak kolik ty máš útok? 3 až 5, výborně. 3 až 5, to je stejné. Léčení nepotřebujeme, speed, vyhýbání taky ne. No tak to zkusíme. 4, dobře. Zvenou si vykřičník a šrapnel, ano, aby se dozvěděl, co je tady nového. Tak, co je u tebe nového? A tady máme už ty cetičky. Počkej, hlavně musím otvírat všechno antikvariantkou. To je další problém, to se rovná téměř kostem. No, ta truhla byla tak hezky postavená, že jsem si říkal, nemůže být jinak. Počkej, tohle to je co? Poškození vůči omráčeným. Tohle to je vůči označeným. A ještě plus 15 vůči lidem. Ale tak já potřebuji zase zničit ten stres. Si myslím, že asi tady na hře nic nemění. Lexiono, pojď! Ještě, že mám tak tvrdé kosti a velkou hlavu. Láďa má velkou hlavu, jak pytel od banánů. To jsem poslouchal celý svůj život. No celý ne, protože... v kterém roce to mohli kabáti vydat? Tohle snižuje kritický zásah. Tak schválně. Výborně. Destroy. All.
Oho, Lexiona se nám rozdováděla. Je to, že už jsi obráčený. Důvod? Řekni důvod. Řekni jeden jediný důvod, proč nejsi... Tak. Jo, zde nous. Jo, ty jsi reagovala to vyprávění. Jo, jasně, no přesně, šrapnul. Jo. Já vždycky něco vyprávím a pak zapomnu, co jsem říkal. Ne? A to už je klasika. Takže teď mám kousek lesa, no. Teda vlastně nemám. 37 diváků bylo, no tak to je teda nádhera. No, všichni sem, pojďte. A už to tam ty followy dávejte, protože budeme pokračovat téhle hře. A dokud nezešedivím. No již možná tady po stranách už, co si budem povídat. Tak a teď pojď. Je, 150, dobrá. 450 zlatých navrch. Já se děsím, co bude u bossů. Protože boss, ten balance se dotkl i bossů. Je pravda, že ten necromancer je šedivá pleš bude. Už aby to vypadalo, no. Přijde si to přeju. Tak, a teď můžeme zkusit ten nožík, jo. Funguje perfektně. Máme tady pět... A! To je rozdíl, já myslím, že nestojí tisícovku tato zácná soška. Ne-li víc v klasickém Darkest Dungeon. Inspiration, tady máme buffík zase, tak pojď holka. Šedivá pleš. A tak hlejte, no tak je mi přes 40, tak... Můj známý ten je šedivý. Oh, sosmil. Sosmile, děkuji za follow, vítej, užívej si stream a videa na YouTube. Na YouTube máte celou sérii z Darkest Dungeon, která má 130 dílů, dohranou pěkně, uspořádanou. Oh, muhehe! Co se tady stalo? Tak jako nejsem žádný mladík už. Jsem asi něco v tom smyslu chtěl asi říct, ale už teď nevím, co jsem chtěl říct. Jako tohle to není příjemné. No taky ne, nás to přežít. To je po třetí. No tady sice označím, ale co s tím budeme dělat potom? Budeme se na to koukat nebo... Lepší udrženová pleš než zloupý sestřih, píše Žumpalin. Já krvácím, ježišmarja, mám své dny, přátelé, mám své dny. Co to je? Co to je za potvoru? Zaptej někdo už! Na tři! No, tak na tři. Má to na tři, tak je to dobrý. A tobě dám toto. Tady, no jasně, kam jinam, že jo. Proč bych já měl mít Reynolda někdy do konce hry? Nebo Dismase? To prostě se nestane nikdy. Ne, mám tam jeden save, který se tak jmenuje. Jmenuje se Reynold and Dismas a pořád žijí. To neuvěřitelné, ale je to tak. Přátelé, oni žijí. Hele, tam Zenous tam posílá, kdy vyšla ta krásná písnička, která mě provází tedy 23 až 24 let. To je krásné. Ta písnička je takhle stará, no, když to vezmete, kolik teďka, nemají nějaké výročí dokonce, kabáti. Tak to že, tak. Já nevím, jak seš na tom, 4 bodíky a nemáme žádné léčení, veď? Myšáku, no. Tak musím, no.
Jako můžeme si dát Hajánka, což já rád pochopitelně, ale... A potom klasická písnička, která mě provázela, že? Taky já děkuju třem sestrám. Hlavně Farankovi za písničku, která se tak nemenuje, myslím, jmenuje se Pijánovka, Láďa jede autobusem, že? 30 let ve stejné sestavě, jo, teďka slaví. Řekla jsem před chvilkou Necromancer. Neříkal jsem to. Kde to je? Kde je to? To je z té kamery. Okamžitě ji strhnou. Oni mě pozorují, sledují mě. Jo, on má ještě... Rozhodně no. Jasně, nižší obrana proti Deadblow, no, jak se to jmenuje v češtině. Prahu smrti. Tohle, nevím, jestli se to nějak povedlo. Tady s tou partou nemůžu v životě to tady nandat. ...93 je to dokonce, ježišmarja. Ne, prosím tě! Moje, teď ne! Teď měl být kritický, podívej se. Já nechci být tobě kritický, ale... No, víš, jo. Počkat, co teď udělal, ty jsi ho zabil, ne? Co se stalo? Potles pro Necromancera. Výborně, děkuju. Počkej, on si zvedne... A já nechci, aby se ale možná jo. Jsme ochránili... Ty si vezmeš štít. Ty ho označíš. Ale tohle mě to oni tak rozpráší. Jo. Tady jsem. Je úplně odrovná. Si jen protekci, on dostane kolik? 5? A 10, má 15. To nedopadlo zrovna ideálně. Tak a teď potřebuju, aby Muehe zautočil neskutečným způsobem. To nemá nic proti debuff target. To nechci, resistance. Tebe bych označil, dal ti tady ten buffík. Tady se bude umírat, přátelé, ale já přece... Ne, sobectví ne, prosím. On mi utek. Tohle to nemůžeme přežít asi co? Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice. Teď jsem chtěl říct, já to říkám, už říkat nebudu. Teď jsem chtěl říct, jestli se mi teď ještě oživí, tak já se to budu muset položit. No to nemůžu, já buď to končím, anebo... Já jsem mu, ubral jsem mu něco? No, to vidím, nic.
Asi berem čápa, no, se nedá nic dělat. Jsem tady pro srandu, aspoň 6 bodů mu seberu. Tohle mi prd na prd. Já jsem si nejdřív myslel v tu první chvíli, že to je... No, jdeme domů. Že to je sběratel kostí. Duší. Sběratel kostí, to je nějaký film, jestli se nemýlím. No, no. Ještě můžem zkusit toto, ale... Circle in the dark. The battle may yet be won. Tam nemůžu takhle jít. A nemám ani žádné buffy. Jakože bych si dal průzkumeček, to asi by mě moc nepomohlo. Děti moje. Jít zpátky se řeší, protože tady dostanu další stres a já se potřebuji dostat aspoň, kolik máme, 80% místností. A to zkusím ještě jednou, ale to nedávám tomu moc šancí, ale je to takový pokus, hokus pokus, takže rest, rest in peace. Dám jim teda jídlo, maximum. A... Kdyby nehrál první, tak by to bylo jiný kafe. Kdyby nehrál první, tak bych ho omráčil tady pomocí Relnauda, pokud by se mi to podařilo, tak bych tady díky Muehemu mohlo zasadit tady ten úder proti omráčenému. Což dosáhneš na třetí pozici. Ale já teďka si na něj prostě nešáhnu. Sice 11 bodů je fajn a bylo by to ještě víc, bylo by to o hodně víc. Bylo by to... No, o 25%. No. Já si to pletu s tímhle označením, tam je to 90%. On se ale označí, že jo? No, tak to bude divočárna.
Na ten bite ho asi nedostanu. Jo, on se vlastně, jo, on ho zabije, doléčí se sám, proto měl plný život. Please, please, hro. Mně se chce plakat. 611, 611. Já ho můžu označit, ale mi uteče. Ne! Trhej, trach to trhej. Seď nasadit. Máme tady bose hned tak na začátku, no to je taková radost, že? Co si budem povídat? Ne, ty nemáš rád. A ještě k tomu sám? Nejseš ty náhodou sobec? Tak trochu seš, vi? No, asi jdem domů. No, tak nedojdem cesty, ani náhodou. No jo, no, tyjo, tak takovýhle překvapení nám tohle ta hra připravuje, on se léčí jak blázen ještě k tomu. A wise general cuts losses and regroups. Beznaděj, to cítím také, takže tohle to dopadne jedině takhle. O, ty jsi tak krutá, ty jsi tak krutá. Hroby se otvírají, berem kramle, jasně, zdrháme, no. Tohle to už jako nemělo smysl, no. Jako zase to hrát nesmyslně, ale kolikrát víte, že to vyšlo, no. Ty moje bezhlavé útoky. Nebo bezhlavé jednání, no. Já se pak už jako snažím u toho i přemýšlet občas, ale... nekrománie, Dismas, no. Curiosity, interest. Tak dobrá. No, vidíte, že teda nás čeká ještě hodně překvapení, protože potkat jen tak v uvozovkách krátkém dungeonu, potkat bose, to je rozhodně paráda. Koho tady máme nového? Máme tady... Máme tady Teluku a máme tady Psovoda. Kdo se chce na Psovoda, může psát. První vyhrává. Ale jak vidíte, odměna za to být u mě v týmu je smrt. Takže už tam máme koho? Máme tam Jurinku, která byla zabita podporovaným arbalistou, což dostala teda střelu od toho kušníka, který měl Dead Eye. A tady měl Royal, a to jsem podcenil, to dostal, jo, on se vlastně zjevil. Takže to dostal, to je potřeba sledovat. A jo, dostává větší poškození, větší život, větší kritický, ale zvyšuje loot drop. Kotskin chce Psovoda. A nebo Kevar si tam píše o Psovoda. Tak Kevare, jo, Kevar. Já nevěděl, jestli to píše jako, že to oznamuje, že k tomu došlo. Tak Kevare. Až přijde na kosti, tak mě to musíš připomenout. takže máme všechny na léčení. Nebo všechny asi ne, Dismase sem nechám asi venku. Protože tady do toho čela máme dost.
Kam půjdeme teď? Můžeme jít taky do zátoky, ale já bych zkusil tyhle kotce. Otce, cože otce? A půjde teda Teluka, uděláme takovou hezkou skupinku, lev Teluka. A Mariv se někde toulá. Naše pana se někde toulá, co se stalo? Medituje, stres. Tady nepíšou, že by někam zdrhla. Ale teď nebyla fakci, ne? Nepletu se, by se byli bez léčení přece, tak proč tam je tak dlouho? To se musí doléčit, aby opustila. No Zdenousi. Zdenous má sice stres, ale bude ho mít ještě větší. A Kevar teda půjde na poslední pozici s tím, že mu dáme toto. Místo toho omráčení. A to bude dost nevážená skupinka. Co nás tady čeká? Prasata. Hodně stresu na zadních pozicích. No. A to bychom mohli nějak umotat. Nebude to úplně ideální. $14,000. To jsou ty časy. Mohl bych jim dát léčení, no. To je pravda, ale teď chci říct, že peněz ubývá. Musíme myslet i na zadní ty, jak se to jmenuje. Kolovrátka. Ale já to docela používám u těch lvíčat. Jednomu zničíme toto, Telukovi. Tak počkat, jak to uděláme? Mark target, takhle. Jo, jeden bude mít zničení všech mrtvol a další bude mít tenhle ten štít. Žumpalín, bumbrlín a tady zruším toto a dám tam toto. Tak, to si myslím, že to už vypadá zajímavě. Šup, Kevar, takže půjde Kevar. Zdenou, Slev a Teluka. Nějaké ty cetky máme. Ani brát sebou nic nebudu. Ale co jsem to chtěl jít sem, že jo? Peníze budou, oni nebudou. No právě, proto je lepší si nechat peníze a oni prostě nebudou, no. Tak budou jiní. Tuhle tu hru takhle taky můžete hrát. Proč ne? To nikdo vám neříká, aby vám všichni přežili. To se utrápíte, když budete se snažit, aby vám všichni přežili, tak se z toho zblázníte. Lopaty, děkuju za upozornění. No byly tam určitě, já jsem je prostě nevzal, že jsem pindjour. Teda, pardon, pionýr bejvali, já jsem pionýr bejvali. Ale chvilku jenom, mě to nebavilo, já nemám rád lidi. A teda, co to povídám? Ježišmarja, teda, co tady povídám? Introvert jsem, introvert. Já se protáhnu. Tak, jak to vypadá? Nádherně, to je krásná místnost. Kde zas vyskočí nějaký bo... Tak přátelé, zeptám se, bavíte se? Je to dobré takhle? Já jsem byl nervózní z toho, když ten Darkest Dungeon vytáhnu. Říkal jsem si, to budou všichni... Co to tady mají za diskovky? Jeden blok, aha, výborně, tak to jsem nečekal. To nečekal nikdo, je to tady. Takže já doufám, že se bavíte výborně. Tady žádná synergie moc velká nebude, takže já nevím, to tady budeme krájet takhle třeba. On přijde okryt a ani jsem s ním nehnul, dobře, to já rád. A budeme asi hned takhle krájet. Ne, nebudem, dobře. Tenhle ten... Wow, to bylo rychle, kolik mají, oni mají 10 bodů života, tak to jo.
Jo, tak to je super, to jsem strašně rád, protože o to mi vždycky jde, aby jsme se bavili všichni. A ne jenom já, nebo jenom vy, tak to bych bylo takové utrápené asi. Kdybych najednou mě to nebavilo a to by asi ten přednes tady nebyl tak intenzivní, jako je. Počkejte, co teda dělá ještě tenhle ten hafánek? Odstraňuje horor, to znamená tu lepku, která nám přidává v každém kole stres, ale už neodstraňuje stres jako takový. Dobrá, tady to je klasika. Pět léčení, takže léčení máme relativně dost, takže můžeme krásně útočit. Dobře, no tak ne. Tak já si je pravda, že jsem se tomu Darkest Dungeon prostě upsal, no, co se nedá nic dělat. Přitom já jsem jako, vy jste viděli to retro minulé, to je Vandal Hearts, tak ty tahovky mě vždycky brali, ale to, že se, skončím u roguelike stylu, to jsem nikdy nevěděl. Já se svými chabými nervy, tak už mě nervy ne, bláznem, tady rve. Tak kdo bude hrát první? Kdo má větší rychlost? Znáte stejně. A kdo hraje první, když takhle se... Tak já udělám tohle, ne? Tři jenom. Jo, ale obdrží více léčení. Počkej, já to ještě zkusím. Pět, aha. Ty jo, já ho zabiju toho. Toho okultistu, já ho někde zpranířu. Je hroznej. Ještě jsem se nezeptal na barvu, chcete nějakou třeba barvu? Krnítko je tady s námi, čau. Kde se vůbec sedí ta barva? Tady, hele, dole. Ne, to zase nebudem přehánět. A teď jsem ho předělal, tak jak byl předtím? To je Luka. Teď vypadají moc stejně, to ne. Takhle. To, ano, to je stejně, děkuji. Tak ještě jsem dělal nějaký test. Bílou nebo zelenou chce Jurinka, jo? Tak potom až budeš na řadě, tak si řekni. Prosím tě, žádný bandáže nebudou. Tady je Halloween v plném proudu a ty chceš bandáže. Počkej, cože mám dělat? Já myslím, že to seberu normálně. Já se musím ještě podívat na ty změny tady v těch interaktivních předmětech, protože i tam autor slibuje změny, takže to mě určitě zajímá. A tady se nám loupí. Tady se nám diváci můžete loupit. Můžete hrát minihry. Tak dostanete... Máme tady nějakou novou hodnost vůbec? Nebo kdo se blíží nové hodnosti? Počkejte, já to musím zrevidovat. To znamená... Duplikováníčko. Uděláme se, co ještě hrají kolegové. Apex Legend, co to vůbec je? Já jsem to zahlít někde. A vůbec nevím. Klasika. Green Hell. Přátelé, Green Hell prošlo dvěma velkými updaty a já jsem už tenkrát říkal, že se na ní podíváme. Pak jsme měli spoustu starostí s jinými hrami. Taky další možnost, na co se podívám. Co tam máme za další hodnost? Vrchní referent a po něm je co? Asistent. 10 000, tak to nemám strach. Tak jdem dál. Takže kluci jsou připraveni, Teluka v popředí, za ním Lev, pochopitelně. Za ním Kevar, teda Kevar je až poslední, a Zdenous. Zdenous, ježišmarja. Pěkné. Je škoda, že jsme šli zrovna s Lexionou, když jsme potkali toho bose, protože s touhle partou rozehranou, naskladanou,
Tak už jdeme do finále a za všechno vážně dík, ne, najdeme ještě. To je něco jako Fortnite, aha, nebo PUBG, jo, něco takového. A je, ta Luka zas umře, ne. Stají ta kůže, to jsem se vždycky vyhýbal, tak pojď to ten Luka vzít. Ježišmarja. Už toho necháme, těch sandíček. Víš co, tady krvácení moc nejede u prasat, jak jsem to nebral prostě, no, co naděláš, no, já si na to posvítím, potřebujeme jsme nějaký souboj, jsme tě mohli vyléčit, no, takže mi tady skápneš, počkej, co bylo tady, bylinky, že jo, ole, bloody bear. Zvýšení maximálního života, protekce, obrana pochopitelně, ale minus 3 rychlost, to se nehodí zrovna tady na divočáky. Ale třeba psovod, ten by si to asi nasadil, ne? Co na to říkáš? Ty máš rychlost jako bejk. A nebo ty? Ty nebo ty? Kdo má víc života? No, tak ty si to dáš. Teluko, promiň, já... Je tady Teluka někde? Teluko, prosím tě, volá tě žena. Máš jít do kuchyně nebo někde, nebo kamkoliv. Úplně to je jedno, kam půjdeš. Jo, tak tady koukám, bude veselo dneska ještě. Kritický za 6, no tak tady to jede dneska. Kevare, ty se připrav. Ochu, ty dostaneš jako medaily. No, to víš, že. Nejhorší, že já... Počkej, kdybych udělal tohle, tak to dopadlo úplně blbě. Ježišpane, já jsem oblo... Kevare, promiň, co se stalo? Powerful! To je mocný jako blázen. Zakopnul obsa. Na 3x zlomený vás. No jedem dál, tady není co řešit. Lev to tady vysmahne, hele. Dívej, ty kluci vůbec nevědí, čí jsou. Tohle ten dává pěkný pecky, no. Proto jsem mu minule dal to... sobě za 8, vej, ty sešele. On dává hrozný pecky, tenhle. Proto jsem mu dal to snížení útoku, ale tady bohužel... No, to víš, jo, vyleč ho ještě, 3x ho vyleč. 4x ho vyleč. Já už nemůžu.
jsou pecky jak blázen. Dva. To si tě zapije už. Méně léčení ještě. No najednou. Najednou lítám oblohou. A kde jsem se bavil naposled na posvícení. Ten okultista řádí. Schválně, tak pojďte si typnout, co teďka vyvede za psí kusy. Pojďte, pojďte, co s Denou? S Denou si teda, kde tě mám? Ne, děláš to dobře. Zkuste si typnout, vyléčíme ještě jednou Teluku, který teda zdánlivě měl zemřít dávno, ale zemřel Kevar. Po velice rychlém sledu událostí. Už to tam jede. Žulinka 5, Žumpalin 8, Zdenou z 22. Mirda 3 krvácení, Kevar 3 krvácení, profesor Orfanik 8 krvácení, Filipa se ani neptám, to je jasné, tak já to tam jdu mrsknout. Najednou, jo, to nešlo u Kevara. Tak kdo byl nejblíž, 12? Asi to vypadá... Žumpalin. Já jsem se ani nepodělal minule, kolik jsme to dostali za tyhle ty šardy. Lišardy. Pierre Richard. Já se půjdu vyspat. Jako jedem ještě, to kolik 80% místností, kdyby byl průzkum. A my nemáme nic proti přepadení, tak počkejte, bude ještě sranda. Já to nechci znevažovat, já jako to budu hrát natvrdo, ale... Spíš tak nějak předvídám, co se ještě může stát. Počkej, on tady má toto, že jo? Takže přepadení nebude. No, ale na druhou stranu... A za botary už nic nemáme, ne? Tak rest. Rest in peace. Já to nestíhám dneska. Dneska ten chat je skvělý, děkuju moc, protože není nic horší, než na umře chat během streamu. Jestli zabije okultista Teluku, tak je mrtvej homolka, to by si skoro zasloužil. Má bobky, aby to nepřehná. No já jsem na Gwent koukal, já jsem vlastně koukal na všechny karetní hry snad, kromě té nedávné Dota hrůzy, ale protože Dotu nehraju, neznám, ale Architekt se to jmenuje, ne Architekt, Artefakt, ale já na to není čas tato ty hry hrát, to je nekonečný, no. Jako rád bych hrál nějakou karetní hru. Ale, ještě jsem se vyléčil, ale to jsme stejně mrtví homolkové asi. Pochopitelně. Není tady nějak upravený ten soubojový? Všichni dávají stres, jestli si to pamatuju dobře. A tenhle ten má inspiraci, tak super. A co mají ty ostatní, to ani nechci vědět. To je moc nepřátel na 3 lidi. Nedávají stres? Já myslel, že dávají stres. Bych možná taky mohl léčit. Už jsme u toho, když s ním léčit. Tohle to je problém těch malomocných, že se vám neposunou.
nebo že nemůžou točit do zadních pozic, no, takže na to musím odstranit ty mrtvé, což jako není špatný, protože se jich zbavíme, ale... Ještě potřebuji léčit lva. Já jsem se minule divil, když jsem hrál chvilku za kamerou tu klasickou sérii, že mi ten okultista téměř nedával to krvácení. Ale teď ho dává skoro pořád. To je snad 80%. Jo, tam je 60%, tak tomu věřím. To je souhlas. Tohle to asi nebylo moc ideální léčení. Impressive! Lev? Pozor, bodejť, lev. No, tohle to, na tohle používat lahvičku, to je mi až skoro hamba. No, tady přibude boss a já půjdu domů zase, no. Jdeme domů. Hele, Jurinka nás ve domů, tak můžeme jít kulince domů, klidně. Jurinko, postav na kávu lahodnou. Nějakou brazilskou. Přijdou strašně malí ty hrdinové. Takhle malí ministři nejsou přece. Jo, nelze je omráčit tak snadno. A debuff resistance jim to přidává. Dobrá. To nebudem pokoušet. Já nevím, jestli mám takhle krájet pomaličku. Co se zarazíme na těch dvou předních pozicích. Voltková vláda. No, já jsem přece říkal už na začátku, že okultista je můj oblíbený hrdina. Ten dělá z této hry úplně, to je RNG jak v Hearthstoneu. A tam se teďka dějou věci, já to sleduju, já si jak občas dám. Já sleduju jednoho streamera, tady na Twitchi taky streama má i na YouTube, má YouTube kanál i a jmenuje se Trump a je takový zkušený chlapec, mladý muž, docela se v tom jako vyžívá a nehraje to tak, spousta lidí, kteří hrajou tyhle karty, to hrajou tak jak na stejno pořád, mají stejné balíčky, ale on se s tím docela vyhraje, už se mi líbí právě. Ne? Co on má vlastně? On má hopeless, jo? On je beznadějný. No? Ne, on prostě to, no, to je 16. Za 15 vylečí a 16 je krvácení. Já budu plakat, tak jak, já nikdy neplakal, tak budu dneska plakat. Mohl být kritický, to by nám zlehčilo situaci. A přitáhni. Ale, přitáhni. Přetáhni ho mačetou. Ty jo, hele, lev tam jde do toho tvrdě, 590 bodíků hned, šrapnelů. No to je úplně jedno, co tam dám. Ale teď už jsme na druhé pozici, tak pojď, pojď ke mně, Miško. Ty označíme ještě. Máte zvýšenou přesnost, hoši, na desítku.
jestli se nepletu. To neexistuje se netrefit. Jej se to znamená tady pro té luku. No, Tak, panáčkové. Nemáš taky nějaké postižený? Máš, tady máme buffy. A teď už to nezjistím. Tak neměl jsi? Jedeme! Jedeme! Do doma! Tak je to bude chudák. Jo, jo, jo. Já mám čas, já si tady dám lahodné pití. Večeře u netrefilu, jo, jo. Dneska tam mají, dneska mají plno, ale pro nás si místo udělali. Dneska bude vepřová, mimochodem. Možná, ještě se to neví jistě. Aha, rozhodně no. To je 60% tohle, možná tak v Bumbrdíkově, ale ne. Tohle ta hra mě vždycky tak rozdovádí. Zavřená, jo. Tak jdi do toho. Jdi do toho, chlape. Tahle ta hra mě vždycky rozdovádí do bezvědomí. Všimli jste si, že nebyl skoro žádný průzkum? Halo, já jsem si to teď objednal. Ne, tohle jsem si rozhodně neobjednal. Zvlášť, když... Počkej, jo, jo, počkej, ale on sní, jo, takhle, takhle, on sní méně jídla. Já jsem to čet jako, že sní více jídla. Tak aspoň jenom, máme ještě, hele, máme na tři to, polikačky ještě, no, tak paráda. Takhle. Děkuju. Ta hra mě přivádí do takového stavu, já možná ani nebudu cítit dneska bolest, ale líbí se mi to. Líbí se mi i to, že jak je ta hra propracovaná a je... Teď už vždycky někdo říká, tohle ta hra vždycky byla o RNG a je to prostě náhoda a není tam žádný skill, skill tam je pochopitelně, ale teď je to o to zajímavější. No, teď máme, pozor, my máme obranu proti nemoci, hurá. A já bych chtěl, jo, ty máš ten powerful vlastně, no takhle s powerfulem to dotáhneme. No tak nic, no, tak už nic. Tady je vždycky hodně nemocí a hodně stresu. Ale hlavně nemocí, no, to vždycky musíte myslet. I v tom, v klasickém Darkest Dungeon. To je vždycky sázka do loterie. Tady ten je nepříjemný, ten má protekci 33%. Neber úplatky, neber. A teď to, jaký to je? No, pověz, jaký to je? Jeden bod života, jak s tím mám žít? Co s tím mám dělat? Jak ho mám zabít? Tom ho mám do něj strčit. Tahle hra se mě dělá jiného člověka, přátelé. No. Vem si stána, běž. Musím zautočit takto, že jo, pochopitelně. No. Ne, máme, počkat. To někam zmizelo, jo, to je na konci už. Jo, jsou, je kompletně imunní proti omráčení. Ale to mě asi zas tak úplně nebolí. No, to je peklo, 3 až 7. No už označený jsem.
si zvýším ještě protek, nebo sem, Teluko, promiň, to seš ty, ale... No tohle asi není dobrý, ale na něj soustředit pozornost, když má nejvíc stresu. Protože má TBC. No jo, kamaráde, on to tady na nás hraje, kamaráde, takhle se léčí, panáček. Hysterická slepota, tak to mám já už ani nevidím, kde jsem. Takhle se léčí. Ani škrábnutíčko, pěkně, na čistotku. A možná se trošku škrábnu, ale... Jo, takhle. Pán nám ukazuje, jak je potřebný. Tady máme infar za chviličku, takže bych možná začal trošičku něco dělat. Tohle ta opravdu teda, už jste to říkali minule, že ta mrtvola útočila. Malformer Corps. Zvláštní. Jo, jo, tady musíš utočit na té luku, ten má nejvíc stresu, již aby to zabil. S tebou bude ještě prča, viď? To se nasmějeme ještě. Jo, dokonce ta máže hraje. Ona si způsobuje ty nemoce, ne? Tak... No, sem na té luku musíš, no. On dostane infarkt za chviličku, no. Nemá... Ne... Došlo teď k něčemu. Nebo se mi to zdá, že Teluka nemá žádný stres? Na okně seděla kočka a venku štěkal pes. Co se to tady stalo? Jasně, a on přišel o tu svoji povznesenost. Když krajíte maso. No konečně. Já si myslím, že to nebude bug, že to bude nějaká utilitka toho módu, že ta povznesenost může být počítána jako jeden stresový život. Když to řeknu takhle možná hloupě, ale dává mi to smysl. Jo, je to za cenu té poznesenosti. Takové milosrdenství. Tohle není dobré, já jsem měl posunout, ale on to tady ta ruka zvládne už se. Protože ta povznesenost má nějaké výhody, že jo? Po každé něco, i nejenom pro toho jedince, ale i pro ty ostatní členy party. A teď už chápu, že ta ztráta té povznesenosti může být i nepříjemná. Zvlášť, když máte tři členy posádky. A z toho se dva nemůžou vůbec trefit ani... No, tak pojď, ale... No. Ale tady druhé sobectví, ne, to je první sobectví, no, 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 běž dozadu, tak. Tohle! Teď mu to šlo? Tohle se tady nebudu zkoušet, já nevím, třeba to teď má úplně trošičku jiný význam, ale už jenom když se na to podívám, tak je mi špatně. Čeká, tyhle ty papíry, když jste zapálili, tak spálili jednu negativní
negativní fobie z zátoky, to by se možná mohli, a co tam má tenhle divočák? Jo, minus 33% stres, léčení stresu. To možná asi, někteří nebudou asi souhlasit, ale... Ejo. Tady myslím bylinky, že? Výborně, nějaké to jídlo, a protože máme jenom dvě jídla za jednu véču, tak to bude v pohodě. No, kýho víra kam jít? Pamatujete si, prosím vás, někdo, ale ono to bude určitě náhodný, ale z čeho nám vypadnul ten boss? Ten necromancer, co se stalo? Já jsem něco použil, otevřel nevhodným způsobem, a teď nevím co. No, stealth známe. Já vždycky, když tu vidím ten miss, dodge, kosti a svěcená voda. Jo, jo, díky, díky, díky. Ale to bude určitě náhodné, to zase tak nebude průsvitný, že by... Když kosti a svěcená voda, haleďte, logiku to má. Že by nám z toho mohl povstat nekromanc. Jo, on má snížený tento poškození. To jsi taky boják na dvě věci. Tenhle to nám umře. Pavouci fakci, jak je nezabijete v prvních dvou kolech, tak oni vás prostě zničí. A teď jestli si nevyléčí, tak přátelé, možná poslední léčení tohoto postavy, vyléčit sám sebe, má už teď poškození 3 snětí, tak můžete typovat, jestli chcete, jestli ne, tak netypujte. Jo, přesně tak, tak by to mohlo fungovat. To by mělo logiku, že by z kostí mohl povstat nekromancer, že jsme ho podráždili tou svěcenou vodou. Se naštval, tam ležel v klidu a najednou tam přijde frajer, nebo frajerka, a poleje ho svěcenou vodou. Takže přátelé, komu se líbí Darkest Dungeon a chtěl by třeba i příště tady být s námi, nemá follow, tak si určitě dejte. Protože možná už zítra bude další díl, nebo já nevím, jestli nám nějak proložit něčí, aby nás to neotrávilo hned. Klidně napište do chatu, co si o tom myslíte. Co je zítra za den vlastně vůbec? Zítra je čtvrtek. Na čtvrtek by se mohli dát. No teďka stejně tak nějak nevím, co točit. Jsem vás zahltil kartama neskutečně. Masivní tepené krváce. Tak tady vidím, že nemá velkou podporu okultista, dokonce mu tam někteří přejí masivní krvácení, ať se mu vyleje krev z těla. Tak jdem na to. Za 6, ale krvácení, takže velice nepříjemné. Takže asi Žumpalin byl nejblíž. No, tady už se něco řešit, no, on je mrkev prostě. Zvlášť tady borci teda trpí opravdu slepotou. A nevím, jestli je vhodný teď léčit, ale zkusím to ještě jednou. Možná, že mě ho to zachránilo. Tak, konečně, no je to peklo. Teď by to chtělo teda ten průzkum, ale ten tady má strašně mizivou. Nebo počkat, já jsem si možná všiml minule, že ta šance je dokonce nulová tady v tomhletom módu. Takže bez nějaké cetky prostě nemáte šanci si tady nic odhalit, ale nestalo se nám to?
Už jednou, že jsme si poodhalili, ale možná jsme měli cetku nějakou minule, neměli jsme něco, ne. Další veselí pavouci. Jak vám označí postavu okamžitě zabíjet, protože oni začnou takhle útočit, poškození, spit, za sedm krásně a Teluka už je v podstatě mrtev. Takhle, takhle je na ně potřeba. Jo, vidíš, to bych si mohl. Úplně zapomínám na louče. Jo, jen se sekni, to máš na to, jak tady vyvádíš. No já musím zabít radši. Jo, nezabiju, aha. Výborně. Tak. Tady není jisté a tohle to možná bude miss naštěstí. A to mám taky rád, že prostě to funguje nejenom na téhle jedné straně, ale i na druhé straně, že se vyhýbáme my. Ale díky těm nemocem pochopitelně se oni vyhýbají častěji. No, konečně. A please, zabij ho. Tak. On nemá toto nějakou sníženou přesnost. Ne. Přesnost základ 70. No. Hlavně, že mám tři kosti. Co tady bylo potřeba? Tady bylo potřeba, nevím, proti je, ne. Já myslím, že obvazy, ale... Jo, okultista potahal. Hele, hele, fuj, rychle pryč. Takže Teluka přežil, ku podivu, ten měl být první mrtvý. A nebyl. Počkej, já jsem vlastně viděl, kolik jsme dostali, co jsme dostali. Se pak udělám záznamu. Kevar zahynul smrtí neskutečnou. Padáme jak švestky, jak hrušky. Tak co, to je ještě ten dungeon? There is a great horror beneath the manor. A crawling chaos that must be destroyed. Máme tady asi nějaké slavy. Nějaké bordelu, či co? No teď musíme léčit ty nemoce, ale... Škat medical... A nevím vůbec, co je horší. Experimental techniques and tonics can overcome things a sharpened sword cannot. Já nevím, co je horší, no. Ještě minimálně jeden prý. Tak jo, já jsem říkal, že dneska to bude trošičku delší. No tak ono, to je takový standard. A my jsme dostali, jo, cetku jsme dostali. O 20% zvýšená šance na stun a na omráčení a ještě k tomu resist na omráčení plus 20. Ale minus 10 vyhýbání. Tady máme něco. No ale peníze hlavně. Začíná to být nevýdělečný podnik. Marif je konečně venku z lapáku.
No ale... Sort by level, sort of activity. A jo, do toho, do... Sem... Ta! Máme tady dalšího Huntera, což je super. Grave Mastera, nebo počkej, vykrádač hrobu. Grave Trober, vykrádač hrobu. Takže můžete vymýšlet, nebo kdo chcete jméno u lovce lidí. Je to lovec lidí, že jo? No, lovec odměn. A tady Helion. Neboli darebačka. Nevím, co je Helion v překladu. Něco takového to asi bude, ne? To na tebe se tak můžu spolehnout. To neznamená nic, prej. Lump, spratek, výrostek. Lumpačka. Profesor Orfany Klovce. Píšu to dobře, jo. Píšu snad, jo. Takže profesor Orfanik. A máme tam teda... já moc jsem služeb vykrádače hrobu, vykrádačky hrobu, to je žena. Jo, darebačka je to, no, v tom českém překladě. Jsem nikdy moc nepoužil, ale pak se hodila, myslím, nějakého bose na vyšší úrovni. Jsme ho tam krájeli. A já jdu zatím vybrat nějaký ten... Já to budu asi zase vybírat podle cetek. Nadmastra nemáme. Kravínky. To je zvýšená šance na omráčení u Huntmastera opět. A se omlouvám, ale budu asi plíst prostě tu češtinu s angličtinou. Jsme mohli do toho, do té zátoky, tam je to vždycky strašná psina. Ale skrvácení tam mít nemůžu, mohla by tam mít Pipin. Pipin by se mohli nechat jméno, pokud na to nemáte nikdo zájem. Profesor Orfanik. Já nemám vůbec rád, když ona se mi tady... Ona se strašně háže, ta vykrádačka hrobu. Já strašně utrácím za ty dovednosti, mimochodem. Tohle bych nechal, to je nastavené stejně tak, jak jsem to zvyklý používá. Ale teď plánuje Pipin, přehodím úplně někam jinam. Zas taky nám to není, takhle. Bych radši vzal tu Lexionu, ale... Počkáš si na psovoda, jo, zase. A tady s tím tam jít nemůžeme, no. Ale to bude těžký poměrně s Lexionou. Dizma se bych potřeboval ještě vyléčit. Já ji tam vezmu, ale... Jenom jí to tady malinko přehodíme. Tohle to je na to... Takže takhle. Ona tady má...
Já bych potřeboval k tomuhle tomu lovcovi, bych potřeboval někoho, kdo by mu tam házal aspoň to omračování, což by mohla sice pana, ale víte, jak to je. Na pana bude mít dost práce s tím, aby jsme to vůbec přežili. A je tam... ale jo. Je tam cetka nebývalých kvalit, co je tohle? Tohle jsem nikdy nepoužil v životě, tak jdem na to. Jak jsme teďka vyšli s jídlem? Takhle. Dvě, jeden, jeden. Musíme šetřit. Já mám právě obavu, že v zátoce jsou imunní vůči krvácení. Naopak, musíte tam používat sněď. Jestli se něco nezměnilo, tak a jestli si to dobře pamatuju, tak právě krvácení není úplně ideální do... ...80% místností, to je fajn. Tady bych nechtěl dělat 100% místností. Nebo 100% byte v místnostech, což tak špatně říká. Zase jede kamera, co? To je v prčicích. To já fakt budu muset koupit novou kameru, to nevím. Asi si koupím o párek míň zítra. Zdenu si žiješ, ale byla tady taková nepříjemná, ošklivá, zlý případ, že to chat strašně rád řekne určitě. Napište Zdenousovi, našemu okultistovi, k čemu tady došlo, nebo... ale v klidu, prosím vás, lidi. Takže jsme bez facecam asi, no ano. Asi se mi přehřívá, nebo... Já jsem ji totiž musel vyprout minule a od té doby to takhle blbne. Člověk ji něžně zatahá a vidíte se, jak to dopadá. A ji zkusí na do jiného USBčka. Na příště. Jurinka to tam nasadila, zabil jsi to. To mě štve. Zrovna ta kamera si myslím, že u toho Darkest Dungeon má význam. Protože... Ho to je nějaký navolno v té... Jestli není USBčko v prčicích. Já to teď řešit nebudu, to už dojedem dneska, ale... Tak teď zrovna by bylo vidět, jak se zase tady oddechuju. Tohle to je fajn. To je dobrý začátek. Ježišce, já jsem ji nechal úplně hasilý ty. A ještě, že aspoň něco můžu používat. Powerful blow. Jo, teď já jsem ji vlastně vepředu minule. Jako vyplácat... 7 bodů útoku jsem vyplácal, to tak strašně zabolí. Jsem asi úplně nechtěl.
Zvednou si, pak se podívej do záznamu, to bylo... Byla... Někdo tam umřel zase a... Cože? A bylo to neveselé, truchlivé, jako. A za to ty nemůžeš pochopit, to je to taková sranda. Ale... Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Síla a slabost v jednom. Co to je za nějakou special taneční drogu tohleto? Ta kamera mě štve lidi, co to zase je? Já nemám peníze na to, abych kupoval každý měsíc novou kameru. Si koupím studio celý, ne? Českou televizi. No to je příšernost. To musím zrušit. Tohle. No, ty pasti tady, to nevím, kdo to vymyslel, ty pasti. No, tohle rozbijem krompáče a můžeme jít domů. Pasti v zátoce. To je prostě peklo. Tak zatím dobré. Neklikat. Ty ne, veškrna. No, trošku jsem si oddych. Tady nejhorší, že když vám ta... naštěstí vyhnutí. Když vám ta postava zlobí a otvírá všechno, na co přijde, tak vám prostě otevře nějaký nesmysl. Vyjdete na vás boss a můžete jít hrát kuličky někam na dvůr. Si to dobře na dvoře rozmyslet, že? Jak by řekl klasik. Prosím, nějaký scouting. Boběl. No, nepříjemná štiska. Já se musím těšit, já se vždycky těším. Dal jsem úder Huntrem, říkal jsem si, ano, bude hrát vykráčka hrobu, krásně, úder na dva, sladíme to, možná ho i zabije, ne, já se nesmím těšit. Ona, ta hra mi to prostě vyrve z ruky, jak dítě. No, upřímně... To bude asi v tom USBčku. Když počkat. To zase jede. Sníhnul, to mám vidět ku zdi. Pozor, polka jede. Ta naše písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká. Musím znát ten USB port, je nějaký volnější, asi jsem v noci do něj dloubal, nebo já nevím, co jsem si dělal. Ale já vůbec nekontroluju. Hodíš to, Kleinstein. A mě jsem říkal, že to budu kontrolovat, že? Jsem zapomněl. A to bude asi souviset s tím stealthem. To tady ani nemá? To tady ani pro boha není, co budu dělat? V tom seznamu. No tak musím doufat, že to není nic tak hrozného, jak si já sám myslím.
Slice and dice, to je hrozný útok. Naprosto demoralizující útok. A hlavně už bych taky měl začít léčit. Já jsem jí nepřehodil ty dovednosti, já to asi nikdy nepoučím, prostě nepoučím se. USB tohle sto, jasně. Zab ho! Kritický, teď mi mrk... profesor Orfaniku, teď... Mám tiky. Nemohu... chytit balanc. Krásně. Tři kola, než umře, dvě kola. Už budeme všichni mrkev. Snažíš se, to je dobře. Kdybych nadával postavy, nenadávám vám, prosím vás. Já si moc dobře uvědomuji, že to je hra. A nebudu vás pronásledovat v nějakých temných kopkách, abych vás zahubil. Výborně, děkuju. A ještě takhle neděkuju úplně, ale možná, že teď, tak. Ale máme tady knížku relaxace. Jsme mohli dát třeba tobě, mohli bychom dát tobě, ale ty nemáš takový, jak bych to řekl, šmrnc. No, tam to určitě souviselo s tím steltem. Tohle tu Cthulhu modlu nebudu vůbec otvírat. Já ještě zdůrazním pro ty, kteří nevědí, tak autoři hry se rádi nechávají spojovat s dílem spisovatele Lovecrafta. A mimochodem ten vypravěč, který tady vypráví, nebo na pozadí říká ty hlášky, tak se sám živí tím, že předčítá Lovecrafta, to znamená vytváří audioknihy v angličtině, pochopitelně. Což si myslím, že je rozhodně zajímavá informace. A je velice snadné si pochopitelně zjistit jeho jméno, teď si na ní nemůžu vzpomenout. Já bych strašně rád ty nepřátelé označil, já mám prostě pocit, že na to není čas tady v tomhletom módu šíleném. Ale to jsem říkal už v tom klasickém DD. Tohle je skupina B. jo, tohle je skupina B a skupina C už je na hřbitově dám. Skupina A teda no, skupina A, tam se nám to krásně... To očkování, ne tohle ne, to očkování se nám tam pěkně rozmohlo. Vidíte co to dělá jo, jedno vyhnutí se a tady Lexiona za chvilku bude v takovém stresu, že získá povznesenost, jak ji znám. Tak, pomsti se. Ale to vám nemusím říkat, většina z vás Darkest Dungeon hrála. Dívejte se, není ten traktat Magor? Já na sebe budu zlý. Zase jsem to nepřehodil. Jo, kam nemůže slunce, tam musí morový lékař. Musel být stejně zvláštní období během těch morových ran. Ale údajně to přispělo velice významně k renesanci. Což je dobře. Protože... konečně opadla síla církve. Zaplať pámu za to. Což znělo zvláštně. To nemohu říct. Narif, aby se stále nepřeléčila. Tak a teď prosím vás musím změnit dovednosti tady naší. Tak. Ať můžu léčit taky konečně. Tady profesor Orfanik nám tady poslal nějaký si odkaz právě na barvy. Je strašili šířící. Jo, ale to jsou barvy vesmíru v českém
v českém mluveném slově. A on tady právě ten komplet, ještě jsem se nedostal ani do poloviny, protože nemám čas číst vůbec. A nebo se jenom vymlouvám, já nevím, možná kdybych nekoukal na videa ostatních kolegů, tak bych na to čas měl. Víš, jak jsem moc nekoukal, se přiznám. No, tohleto sad možná přemýšlím. Je takhle. O, taky dobrý. Tak to něčemu pomohlo. Výborně. Tak tohleto to nebyl zrovna souboj, který jsem chtěl podstupovat. Nešlapejte si na nohy. Ale nečekal jsem, že dostanu 25. Já jsem dlouho z žádného souboje neodešel takhle. Abych se koukal, kolik toho stresu nám tam přibude. Wow. My ty dvě, tři místnosti můžeme minout, že? Tak doufám, že to nebude ještě horší, neotvírat nikdo. Dvanáct bodů života, to je mrtvá. Já se jdu vrátit do toho souboje. To je pořád mrtvá. Zkusili jsme aspoň injekci, ale se jí málem zabil. Špatná volba. Zas to nefunguje, tak já už na to kašlu. No, tak to vypadá na novou kem. Je zádumčivý. Jo. Na jídlo jsem ale zapomněl, ale jsem jí zabil. Překvapení z části. Co tady máme? Berzatilka. Jo, takže ona může utočit na více cílů najednou. No tohle to není dobrý. No, tohle to se zkomplikovalo také. No, já jsem zase v nějakém průšvihu hrozným. Měl to léčení, že ne? No určitě ne. O, ten útočí do přední řady. O, výborně. Aspoň 4 bodíky. Ahoj Kardemo, ne? Čau, zdravím. Zdravím tě. Zatím zažehnáno, stres ten nás tak nebolí. Ty máš kolik bodů? 7, to je ještě moc
Jo, vidíte, jo, oni mají 50% vůči krvácení, ale vůči světi mají 10% tyhle ty rybáci. Já ho radši zabiju, protože dává docela pěkný damage. Jsem bych měl zaútočit, ten mě tady bude otravovat doslova do písmene. Ježiš, po jednom ne. Marivko, moje drahá. To zase mě útočil kdo? Tadleta mrtvola mě útočila, nebo tadleta? To už měl být mrtvý sad, ne? 9, 100krát. Ale ten má protekci 75%. Blbec. Tak. Ještě si píchni jednu šalu do hlavy. Nazdár. No, já vím, že to je po dvou bodech, ale teď už poslední. A... No, ještě bychom se mohli vyléčit, co říká ten. No, škoda. Ještě mohlo být jedno léčení pro všechny. Ale empty, neznáme empty, tady to je hospodářství, tady to kvete, žije. Já nevím, jestli jsem dělal dobře, jestli jsem tam to vynechal asi, jo. Jo, když mrtvá nasadí krvácení, tak to je špatně všechno. Tak, ale, hele, jeden bod jenom, ale krvácení, jo. Pěkný, pěkný, to se mi líbí, to já rád. Taky skoro pěkný. Kolik má ještě 4, jo? Tak, to je ono. Už nám to tady nebude prodlužovat. Oni mají snížený poškození tady na tomhle útoku. Protože ho měli určitě vyšší. Korup, počka, to už jsme tady měli, neměli. Ježiš, to je líný ten dokument. Jo, jo, snížená rezistence na smrt. Tak na to pozor. Řekl jsem na to pozor, ne? Budeme málo léčit. To vypadá i směšně docela místy. Dejte mu ten, tu sněť, ať z toho blázní. Škoda, škoda, že to nevyšlo. Ale je tady smutný to, že opravdu tady proti tomu krvácení nemáte šanci se nějak bránit, protože máte v výbavě jeden obvaz a... No, no, dej si hajánka pěkně, tak, dej si bafíčka. Chtěl bych se ještě jednou vyléčit, please. Ne, takhle ne. No. Tak nic. Obsah je tvůj. Já nemám ani na to, abych si dal hajánka. Třeba bych jídlo. Škoda, že nemám ani ty bylinky na tu mrtvou rybu. Tam.
pěkně za 10. Škoda, škoda. Ale doladíme. To léčení po třech, to je peklo. Teď možná, že toho kultistu mi docela je rád. Nepříjemné, ale ne nemožné. Marif se tam jako schovává, ale už dostává svoji dávku chleba. Ježišmarja, já už nebudu dělat nikdy rybu k obědu, mám úplně strach. Co by se stalo, jsem začal léčit ve strouhance. 5 až 10, pojď. 5, výborně. Minimum, tak za to dostaneš odměnu. Za 0 naštěstí, no to bych chtěl ještě léčení. Máme, tohle to tě zabije, nehraj. Tak. Kritický za 4 tady, výborně. Tohle vypadá dobře. Řekl a útok želé ho zabil. Já tě nenávidím. Jak já tě nenávidím. Ona mi prostě nasadí 9 poškození. Tady máme nějakého smajlíka. Nevím. Vůbec mám strach, co to udělá. Je to něco na léčení, ale řekl bych, že to bude... Ale ne. Musím si... Pojď tady, ty. Teď jsem jí málem zabil. No a teď už nesmíme ani hamat. 3, 2, 1, teď. Ne, dobrý. Ah. A tohle si ještě vybereme, ale... Já mám ale strach něco vybírat, protože tam bude prostě bosák. Rozumíte, co to je? Ale mám to vyzkoušet. Tohle potřebujeme vyzkoušet, pojďme to vyzkoušet. Jo, jasně. Tak si tak aspoň zkusili, co to dělá, tak nějak řekněme v zabezpečených podmínkách, takže je možné, že tam je nemoc, že to je prostě zkažené, hnusné, proto je tam ten smajlík, či co to je. Prostě zkažená medicína, přesně tak. Dobrá, tak celá na to, jak je to obtížné a s čím jsme se setkali, tak si myslím, že jsem docela spokojený. Je to ale nervy drásající, takže já budu asi dneska už končit, ne asi, ale určitě. Postupně. Teď mi napište, jestli si to chcete dát i zítra. A nebo jestli chcete zítra něco jiného. Pauzičku, anebo... A nebo, jak říkám, nebo dáme to samé. Tak jaký na to máte názor? Hraj, co tě bude bavit. Můžeme i zítra. Tak uvidíme zítra, jaký budu rozpoložení. Ono docela je to náročné, ono se to nezdá. Ale je to náročné, no. Kam chcete poslat? Lexa hraje tanky. Frankenstein hraje Final Fantasy.
Tak já vás pošlu asi k Frankie, o to Final Fantasy je zajímavý. Takže já děkuju moc, mějte se krásně a zítra. Ahoj!